Zdravím všechny diváky herního pořadu Game Section, já jsem Avalanche Disk a vítám vás u našeho historicky prvního Game Monday podcastu. Je tady se mnou ještě Rejže a Eddie.cz. Ahoj. No a asi bychom si mohli trochu říct, co to ten Game Monday vlastně je. No takže se zde dovíte všechny novinky z herního světa, který vlastně úplně, nebo který se staly tady ten týden. Jo, díky vaši. Zvládnu to bravurně. Dobrý, tak tréma už odezněla. No a potom se ještě teda řekněme, no máme nějaký téma, to je ještě přichystaný a na konci nějaký talk. Tak to asi nebudem zdržovat a vlítneme na první novinku, co říkáte? Určitě, už se nemůžeme dočkat. Takže, byl oznámený Samorost 3 od studia Amanita Design. Je to český studio a nezávislý studio. To určitě český studio vidíte, že jo? A má na svědomí hry jako Samorost, to teď o tom teda mluvím, Botanicula a Machinarium. Mm-hmm. Jedná se vlastně o klikací adventury s různýma puzzlama, je jich tam docela dost. A ty hry jsou takový specifický tím, že mají nahrané takový zvuky, že to není jako orchestrový, ale že je to všechno dělaný vlastně ústama nějakých těch, nevím, jestli jim říct herců, to asi ne. Jo, a vím, co myslíš asi. Takových dabérů zvuků. No. To by šlo. A hra by teda měla být v roce 2015 na PC, Mac, ale i mobilní platformy Android a iOS. Jo, tady si pamatuju, no. Jo, to je, jako ty hry od Amanita Design vypadají superově, to vlastně předtím bylo Machinarium od nich, že jo? To jsem hrál asi jediný. To bylo dobrý, ale to mě pak bavilo. Pak bylo to, co recenzoval Muflon v jednom našem pořadu, co si nespomenu, co bylo. Botanicula, ano. Já ty hry mám všechny koupený, ale ještě jsem se k tomu nedostal nikdy, si je prostě zahrát. Jo, ale jako ten trailer, mimochodem tady na něj koukáme, to vypadá velmi zajímavý, takový jako opravdu hodně vypovídající, ale ta grafika vypadá perfektně jako od nich, oni jsou. Zlatý české ručičky, že jo, šikovný. Samozřejmě. Vypadá to fakt superově. A jako docela mě překvapuje, že na to, že to je nezávislá hra, tak to jako znají hodně lidi z ciziny. Že třeba i na E3, myslím, že se na to nachytali, když byly nějaký otázky. Nějaký jsou český hry, no nebudu říkat, odkud to je. To je jedno. To jsem zase zapomněl, že to je konkurence. Tak jo, jedeme dál. No, jinak ty jsi říkal, že ta hra vychází vlastně i na mobilní zařízení, že jo? No. Mimo to. Tam asi nemůžeme čekat, no to asi, to je, na to budu říct. Ale u těchto miniher, konkrétně bych se zastavil, to si vím, že jsem nad tím přemýšlel, že u těchto malinkých her, jako konkrétně u tohohle, je ohromně štve, že ty to můžeš hrát na počítači, pak i na iPhoneu a na Androidu. Dobrý, a mě ohromně štve, že se nesynchronizují safey v těch hrách. Přesně, no, jo, to mě štvalo už i v Plants vs. Zombie, že v podstatě ty to hraješ na počítači a pak to chci zapnout na Androidu, kde je to úplně ta samá verze prostě, ale chci to prostě hrát od tamta, kde jsem přestal na kompu. To existuje takových cloudových věcí. Přesně tak, ale to v podstatě by musel přestavit, ať se Steam vypíp na svůj Steam box, ať udělá Steam phone. No, by mohli udělat radši, no. Jo, ale to je úvaha, jak... Protože mě to ještě strašně dlouho, strašně moc takových malých her by se vlastně dali ohromně jednoduše synchronizovat safey, že jo, v těch hrách. A myslím si, že by Steam udělal líp, kdyby se zaměřil na mobilní, přesně tak, na mobily, jako... protože v nich je větší budoucnost než v nějakým... Přesně tak, jako ty výpočetní výkony rostou, že jo, těch telefonů a všeho, a teď v podstatě... Asi v autobuse nevytáhnu Steambox a plazmovku. No, přesně tak, no, měl bys v podstatě takovou... Jako určitě plnohodnotnější hraní na počítači, ne, stále. No tak to samozřejmě, ale tak jako... Prostě jako konkrétně tohle třeba, říkám, to Plants vs. Zombie jsem třeba hrál hodně na mobilu i hodně na počítači, že jo. A opravdu bych ocenil to, že tam ty safey byly. Jo, protože hrát to znova a na to vlastně znova tam a znova tam. Nevím, no jako ta hra mě tak jako pak strašně nebaví, když to hraju prostě dvakrát, no. To je tak jako takovou to, jo, malou poznámku, že jsem k tomu měl, jak jsem zaslechl, to je na ty všechny ty. Takže asi jdem dál. Asi jo, já už nemám nic k Samorostu. Já už jsem z něj docela vyrost. Tady ten týden byl teda oficiálně oznámený a i s datumem vydání, teda oznámený Assassin's Creed Liberation HD. Což je vlastně konverze z PS Vity na PC, Xbox 360 a PS3. Bude tam vylepšená grafika, bude tam několik nových misí a že by to mělo být tak nějak jako celkově i to ovládání líp přizpůsobený počítači a konzolím.
Ale budem hrát zase za tu samou postavu Evelyn, myslím, že se jmenuje. Jo, Evelyn. Zase? A jo. Když jsme za ní hráli. Bude to úplně to samý. No, když... ty Vítě, jo takhle, já myslím, že to říkáš jako nám, že jo? Ne. Já absolutně nevím, o koho jde, jako jo. No. A bude se to teda odehrát v New Orleans v 18. století. No. A můj názor na to je, že nevím, proč kradou exkluzivitu PS Vítě, která už je na tom takhle dost bídně. Protože na tom hodně bídně, tak proto i kradou. No jo, ale tak to zase bude o jedno. A hlavně teď to vypadá jak z PS Vity. Právě toho se bojím, že to bude sice předělaný, ale bude to no prostě právě, bude jak to... byl recenze na ten, na Resident Evil. Vypadá to jak na mobil ten. Střílečka na mobil. Shadowgun. Vypadá to jak Shadowgun na mobil ta grafika, jako. Ale víš to je prostě jak byl, jak jsme měli v pořadu jednou recenzi, jak dělal Assassin ten Residenta. Ten byl taky, že ho portovaný z toho, z nějakého takového. Ale jako vypadalo to občas trochu blbě, ale nebylo to tak. A to nebylo jak blbý, no. Tohle opravdu vypadá ne, jak... Ne, tohle je prostě fakt jak normálně, že bys... Ale tak jako s tím by měl si člověk počítat, když do toho jde, hlavně by bylo ovládání. Ale proč s tím mám počítat, když portuju hru teda na počítač, tak jako jaký problém může dát to předělat? Měli to spíš třeba naportovat na mobilní zařízení a opět jsme u toho, protože já si myslím, že by to utáhlo úplně v pohodě, kdyby to udělali na dnešní nějaký Androidy nebo... To nevím. Tam se zase blbě ovládá, že jo, na dotykovém displeji. Myslím, blbý. Že by, kdyby to vyřešili, trošku si s tím pohráli, tak je to v pohodě. A tak on vlastně Assassin na mobil. Ne, to byla ta 2D platforma, že jo. No, ale nevím. Skákačka je. Nemám z toho dobrý pocit, nevím. Uvidíme pak třeba v recenzi. A myslím, že na mobilních zařízeních opravdu hodně, ale jako kvalitativně jsou takový rozpoluplný. Uvidíme, no, tak... Nevím, no, já s těma portama, jak těm portům nemám nikdy důvěru, no, protože mně to přijde jakože, to v tomhle konkrétním případě, jakože to udělali jsme to, nevyšlo to, tak se snažíme ještě to vytřískat na poslední... Jo, přesně. Na poslední tak. Se to vytřískat, budeme se snažit to na poslední, prostě, to ještě, no, jasně, se z toho prostě z toho ještě půjde vytřískat, takhle. No, uvidíme pak, až se nám to dostane do rukou a recenzi už budeme dělat, někdo, bo třeba Avalanche bude dělat recenzi na to, co na to řekne. Ne, já Assassina nehraju vůbec. Tak Assassin až bude dělat na Assassina. Assassin až bude dělat na Assassina. Přesně tak, recenzi, no. No nic, takže no, radši půjdeme asi dělat. Doplnit, že to vyjde 15. ledna 2014 za 500. Za 500? Za 500, jo. A dílku herní dobu nevíme. Z PPS Vity, jaká je tam, hele, asi 12 misí, myslím. To je nic moc, no. A normálně je to otevřený město, můžeš tam dělat, co chceš. Je, ale určitě to nebude tak jako v trojce. Počkej, 15 jakože krabicovka nebo Steam verze? Protože Steam... Já jsem říkal 15, já jsem říkal 5. Já jsem se chtěl zeptat něco s 15, ale pak jsem chtěl přijít na těch tvých 500. A na Steamu to asi nejspíš bude, ale jako hlavně to bude na tom YouTube. Jo, dobrý, takže to je krabicovka těch 500 tvých. Měla by být i krabicovka, ale tam nejspíš se zpožděním. Ne, tak já to počítám s tím, že jo, protože když vychází něčeho krabicovka, tak to většinou stojí 1000 na počítač, že jo. Ale je to většinou plnohodnotná hra, třeba Assassina, když tomu přirovnám. To bude krabicovka, bude stát 1000, ne? Zhruba něco 1200 možná bude stát krabicovka nového Assassina. Tohle ne, to má. Black Flag. Jo, když Black Flag, jo. Jako kolikrát je to na Steamu i dražší. No právě, a Black Flag stojí asi 1500, že jo, na Steamu. Tak, a krabicovka stojí asi 1200, že jo, bude stát zhruba. Ke koupení. No a jestli tohle bude stát 500 a je tam 12 misí a dost blbá grafika, tak přemýšlím jako jestli ta cena je jako nějak tak jako ne. K tomu umět není. Ne, jdeme dál. Prostě bych to uzavřel, že mně přijde, že Ubisoft tu začíná jak jako EA ovatět, ano. EA se taky ještě dneska určitě dostane. Okay. Tak asi můžeme jít dál teď k naší celkem oblíbené hře, takže myslím. Jde o Bioshock Infinite a je to DLC Burial at Sea. Určitě ne, se všichni těšíme, nedočkavě. Jo, já se teda na něj těším. Já taky, samozřejmě. Podíváme se teda do podmorského města Rapture, který můžeme znát z prvního a z druhého dílu. Ale ocitneme se tam ještě před vlastně tou katastrofou s těma plazmidama, kdy se tam lidi s tím předávkovali a takhle. A budeme hrát jak za Bukra, tak i za Elizabeth. No. Tam počkej, to bylo na Buried at Sea, jak tam vyšel ten kontroverzní trailer, jak on jí připaloval. Jo. A my se sebou tak trošku flirtovali, ale v podstatě je to blbost, protože to je otec a dcera.
No. To bylo to, na tohle trailer, že jo, myslím. Jo, to je tahle ta scénka, no. Že vlastně tam bylo kontrol, protože on je otec a dcera, že jo, takže tahle scénka je vlastně taková trošku ale ono v podstatě to nemusí mít návaznost na ten BioShock, jakoby na ten Infinite jako takovej, že jo, takže ono. Ale je to pořád BioShock Infinite. Ale určitě jako určitě na tohle se jako. Ale ono se pak určitě rozusilí všechno, takže jak to je. Pak se zjistí, že to bylo. Tak ne, tak já myslím, že to už asi ten původní příběh měnit nebude, jestli no, to předpokládám, takže... Předpokládám. Myslím, že to bude jen DLC rozšíření prostě. Nevíš, Avelo, jak to má být dlouhý nebo nějaký jakýhle podobnosti, co to všechno má přinést. Já jsem se o to totiž nezajímal. To jsem se vůbec nedočetl, jak by to mělo být dlouhý. Takže vlastně... Ale že budeme hrát půlku hry za Bukra a nějak půlku za Elizabeth. Jo, to nějak jsem slyšel. No, tak jako určitě. No, nedočkavě. Mělo by to teda vyjít 12. listopadu na všechny platformy. To za chvíli. Takže za chvilku. To je za pár. To je za 11. Za 9. Za 9 dní. Přetáčím. A bude to stát teda ale 15 euro, takže si myslím, někteří že... lidé mají season pass. Já, no. Není snad ty levnější, nebo kolik ty 20 euro, 25? Kdo? Season pass? No. Já nevím, já jsem ho si tu hru předplácel a myslím, že tam byla nějaká sleva na to celková, i když jsem to předplácel jako na Steamu. No tak já to když tak ještě nějak doplním, potom pozdějíš se. Nebo to je ale za DLCčko 15 euro. Tak ono... No taky, ale myslím si, že by mohl být nadupan. To asi bude, jako určitě. A je to v podstatě, když nepočítáme tamto předchozí, jakoby nějaké multiplayerové DLC do BioShocku, takže to je v podstatě jediný, no, že jo. Teď nevím, jak se tam to předchozí DLCčko jmenovalo, ale... Já taky, ale byly tam i nějaké nové zbraně a možná i nějaké výzvy, už taky nevím přesně. Ale ještě bych tam nějakou zajímavost, že tady do tohleto DLC se zakomponuje vlastně Vigor, který vymyslel vlastně sám hráč a ten Ken Levin si toho všimnul a zakomponuje to tam, bude to součástí příběhu. Jo, to jsem taky nikdy. No to vlastně říkal ty, to jsem nikdy říkal, Avala. Jo, tak to je určitě to pěkně. To se mi jako hodně líbilo. Nějaká spolupráce s fanouškama, mám, no. Takže už aspoň vím, co mám dělat pro to, aby jsem se dostal do dalšího BioShocku. Vymyšlet Vigory. Tak OK. No. Tak. Dál tady máme takovou... No. Budeme o tom mít debatu, a je to Call of Duty Ghost Extinction. Díky, napovím. Já to prostě nevyslovím. No a bude se jednat vlastně o prostě prakticky o zombíky. O zombie mod akorát s mimozemšťanama, no, takže... Ježišmarja! Prostě to odkočilo od triáku. Ano, myslím, že je to v samotných Ghostech, nebo to je v tom módu, že tam hrají za ženskou? To bude normálně v Ghostech. To bude normálně v Ghostech. A bude to mod, až si dohraješ kampaň a multiplayer tě přestane bavit, tak si budeš hrát s kamošema. Jako ale zombíci jsou dobrý, já neříkám, že ne, ale prostě si myslím, že to je úplně zbytečný dorvat i do něčeho od Infinity War. Že ty měli ty své Spec Ops a Survival a si myslím, že bylo v nějakých ohledech i lepší. No zase je to o penězích. Kravička dojiná. Určitě, no. Prostě se chtějí svýst po té vlně teď zombíků a těch ufonů. Nevím teda, jestli zrovna Call of Duty je teda hra, kde zrovna bych tu ženskou vyžadoval jako postavu. Proč, ale ty mimozemšťané, jak na ně tak koukám, to je trochu kopie, co? To je kopie normálně Borderlandsových skagů. Jo. A když na ně tak koukám, ty jo. Jo, to je ono. No, takže... Ale jo, no, jsou, a ještě k tomu svítěj, na ně tak koukám, ty taky svítěj v Borderlandsech, ty skagové, že jo. A jak se ještě mluvil o tý ženský, tak ani není nějak extra hezká, celkem. Není, no a tak... tak jako... Je to voják, že? Je to voják. No, ne, ale no, tak je to zase i Call of Duty, ne? Nevím, ale zase z Call of Duty udělat tyjo UFO střílečku. What? Oni nevědí, co by s tím dělali, už mě trochu přijde. No. Nevím, tohle už mi fakt přijde takový přehnaný. Tady fakt asi už, nebo mně připadá, že už vydělávají na značce Call of Duty. No určitě. A tak jako kdyby radši ten čas, který dali do tohohle, dali do kampaně. Pořádně. Já jsem Call of Duty přestal hrát příchodem, odchodem druhého dílu, takhle bych to asi tak řekl zhruba, takže... No, no, já jsem hrál na posta 4. Ale zase se musím zastat, že jsem vždycky užiju. Ne. Hrál jsem všechny, prostě mě se nejvíc líbila ta druhá světová válka, ta byla nejlepší, proč se k tomu nevrátí, nebo nějaká... Protože už prostě... Třeba Battlefield si myslím, nebo kdyby udělali Battlefield a vrátili se do druhé světové války.
Tak myslím si, že by to ne, lidi třeba chtěli víc. To je Battlefield, je, ale to ono, je EA. Ono už to chce hodně lidí. No, tak pardon. Takže to se nevrátí. Ne, dobře, pardon, omlouvám se. No, ale jako Activision a EA to je posuzovat, no. To je jedno prostě, kdyby někdo z nich se vrátil do druhé světové války. Já myslím, že to nebude. No nebude, ale tak koho zajímají UFO, mě už nezajímají UFO, to je samá hra, UFO. Mě teda taky nezajímají jak XCOM. XCOM bude zase víc do budoucnosti. XCOM byl dobrý, teda ten předchozí, ne ten poslední. Nevím, to se mi nelíbí, no je to prostě Call of Duty. Jede to určitě na stejném engineu jako všechny. Oni říkají, jak je to hrozně next gen engine, jo. A ne, je to určitě. Je to furt úplně, je to to samé. Já jsem o tom četl, co to šlo, je to pořád ID Tech 3 modifikovaná. A nevím, jak chtějí z Next Gen Engine, jako z ID Tech 3 udělat Next Gen Engine? Nevím, a tak to... nemá, když dělají Battlefield, taky mají pořád stejný, ne? Engine. No a tak, no ten Frostbite 3 je Frostbite 2, no to je, no. To je jasný. Ale ta Frostbite 1, jako tam je ten skok znát k tý dvojce zase. No, takže, nevím, já Call of Duty prostě... To... Prostě ale za mě říkám, že to nepočím. Multiplayer je docela dobrý a kampaň to vždycky běžím do školy a... A když mluvíme o multiplayeru, máme tam zrovna, koukám do našeho listu, poznámek, tak máme jo, tam zrovna, tak, že Call of Duty Ghost má... Halo? Jenom 12 hráčů, ano. Bude moc hrát najednou. Počkej, jako na jedné no, mapě jenom 12 hráčů. Jo, 12 hráčů, ale jako... Předchozí verze Call of Duty měla 16 nebo 18, že jo, pokud... Ale u těch od Infinity War to bylo vždycky jen 6 versus 6. To je bída. Ale myslím, že v Black Opsu to bylo víc. Že já jsem říkal, že 16 nebo 18 ty předchozí Call of Duty měli. Jestli se to správně pamatuju od něj. Tak... Nevím, ale teď i v těch starých Call of Duty, jak byly jednička, dvojky, jak tam bylo snad já nevím kolik hráčů. No, ale tak takhle, jako mě to třeba jako... Já bych to třeba jako minus neviděl, mě by já, jako... Já třeba... Myslím. Třeba... No dobře, tak... Některý jako hry to, některým hrám to jako prospívá, že mají méně lidí na té mapě, že ty lidi jakoby... Prostě pak nejdeš. A jen se nespavneš a za dvě vteřiny jsi mrtvý, protože někoho okolo tebe běží. Prostě máš, jo, záleží na tom, jak velkou mapu budeš mít k dispozici. Tady už se možná dá, no když budeš hrát, jako budeš mít třeba tam těch šest svých kámošů, tak už se dá trošku víc tam... Taktizovat no. No. A říkám, to je lepší, než když je na mapě třeba 32 hráčů. Prostě. No a teď už to hlavně i půjde, že tam budeš moc mít těch šest kámošů, protože už jsou dedikovaný servery, už není ten matchmaking blbej. A to si myslím, že pak když si volají, tak je to asi je to dobrý a užijete si to asi víc, no, ten multiplayer takhle, ale jo. Ale tak pro Matěje by to nebylo Rambo styl nějaký. To ne, no. Vlastně koukneš na to, že Kotko má hrozně malý mapy, nebo no, hrozně, no, jsou prostě malý. No, jsou malý, no. Více jak 12 hráčů by asi nebylo úplně ideální. Pak je to maso no. Docela, no. Se objevíš, běžíš chvilku a pak umřeš. Takže tak. Tak asi zase přejdeme dál. A přejdeme k plošinovce, a to Train 2, která vyjde i na PS4. Kdo nezná Train 2, jde teda o plošinovku, která je, myslím, jakoby i trochu 3D. Je to asi 2,5D. No, je to v podstatě 3Dčko z boku. 3Dčko, je to 3Dčko z boku v podstatě. No. A takže tam taky budete řešit různý puzzle a hlavně budete hrát za tři postavy, mezi kterými si můžete jako jednotlivě přihazovat. A vlastně díky těm různým schopnostem můžete pak řešit ty hádanky. A jinak na PS4 bude mít ta hra vylepšenou grafiku a i nějaký nový mise a skrytou místnost navíc. No tak jakoby, protože kdyby ji v podstatě portovali čistě, tak v podstatě by na ní nic nemuseli měnit, že jo. Mně teda ta grafika z toho traileru, jestli na ní tak jako nějak koukám správně, tak mě o moc lepší jako nepřijde, než je na počítačích. No, to je asi nějaký marketing. Ale právě no, takže oni v podstatě jako, prostě jen tam tu hru chtějí na té PS4, takže tam prostě dali vývojářům týden, aby už naprogramovali 4 nové mise a je to tak, no prostě. Ale pozor, jako poběží to. 1080p a 60fps. Wow. 60fps, ten drak mě připomíná. Chlapi v Sony nalezli Full HD. Ano. To by mohlo klidně běžet i ve 4K, si myslím. Když je to ten nejvíc. No, tak. Poběží. Než bude mít ale doma každý 4K televizi. Právě no. Teď mají žijí doma Full HDčka.
A to jsou rádi všichni. To jsou rádi. Že si zrovna pořídili Vulhánečka. A ty nejenom 4K. A tak oni ty 4K televize jsou furt strašně drahý. No. Já, počkej, ale já jsem jako spíš narážel na ten výkon, víš, ty PS4. Já vím, no, jak ty to myslíš. A proč? No, tak asi k Train 2 nic nemáte, nebo hráli jste to někdo? Já jsem to teda zkoušel. Já jsem se připravoval, že si to zahraju ze Sasony. No, já můžem si to hrát spolu. Můžem si to zahrát. Já jsem hrál Train jedničku, dvojku víc. Jedničku myslím, že mám na Steamu. Teď si nejsem úplně jistý, ale... Ale... Asi jo, ne, ty tam máš všechno. Já tam nemám. Ne, tak člověče, Train 2 jedničku nemám. Tak to jsem hrál u někoho teda v tom případě. Je to možný. Já jsem si ji nekoupil, protože jsem říkal, že ten Train 2 vypadá moc hezčí, takže... Ale dvojku jsem hrál a vypadá, to je opak jako krásná hra, opravdu vyloženě krásná. No tam vyloženě opravdu, to jsou... Máš grafický orgazmy u toho, u té hry, opravdu, tam jdeš a říkáš si wow. Tak se mi to hodně líbilo, no. Tam jsou opravdu... A jak je hratelnost, mě, to je super. No, je no. Je to, jako, povedlo se jim to prostě, no. Co k tomu víc říct? Teda dál. A teď přijde moje srdcovka, to Walking Dead, druhá sezóna. Já myslím Batman. Tak k tomu se ještě dostaneme. No a takže ve Walking Dead druhé sezóně budeme hrát za Clementine. A nebudu spoilerovat, co se stalo v předchozím díle, ale prostě už budeme hrát za ní, ne za Leeho. Ne za něj. No a bude se snažit přežít prostě, no, mezi těma zombíkama. Nebudu nic říkat, jako za kým se budu muset dostat, protože to by byl prostě spoiler. Můžem nasadit spoiler, jestli chceš. Ne, dobrý. Takže takové, no. A vyjde to na PC, Mac, Xbox 360, PS3 za 20 euro, nebo teď je to momentálně za 20 euro. Počkej, takže to nedostaneš, když už máš zaplacenou tu předchozí, to není jako další DLCčko, dodatek, to je prostě čistá nová hra. To bude nová hra, no. Jo, dobře. Ale i ze Season Passem to stojí 20 euro, takže si myslím, že to je hodně dobrá cena. Jo, tak jako, já nevím, no já spíš, jako ta hra jako samotná se mě líbí, jo, koukal jsem na ní od různých let's playerů na pár dílů, ale já nemám, já, jako mě spíš nějak nezajímá ten obsah, ten Walking Dead, jako já prostě na ty zombíky nějak jako extra nejsem. A mě ten příběh těch Walking Dead nikdy nějak nezaujal. Já jsem to nikdy neviděl. Já jsem to ani mě to neláká. Neviděl. Jako jo, ta hra je super, jo. Jo, jako jo. A opravdu, když to hraje nějaký můj oblíbený let's player, tak jako se na to dá jako pěkně koukat, jako jo. Ale v podstatě na jednu stranu, ono teď jako úplně odbočím, jo, ale jak všichni nadávají na Beyond Two Souls, že to je filmová klikačka, to není náhodou tohle úplně to samý, v podstatě dost hodně podobný. Ale jako. Beyond nejsou zombíci. No to je dobře. No ne, ale jasně, to mě tak jako mě napadlo teď, že vlastně ta hra je v obyčí. A nezabíjíš. V Beyond Two Souls. V té jedné misi, co to hrál na 4Games, nezabíš. No ne, že tam jsem házel židlí, to bylo pebí, jo. Tak zabíjíš, no. Spoiler! Proč mi tam nedali tu misi hned, by mě ta hra bavila líp. Protože se k tomu nikdo nedohrál za ty dva dny. Kdyby mě tam nechali u toho. Myslíš si možná ohýbil. Pravdu, že s těma zombíkama už je to takový moc. No. Je to ale je zase fakt, že Walking Dead to berou trochu jako z jiné strany, že tam nějakou, že je vůbec nemasakruje, spíš prostě před nima furt utíkáš. No jasně, ale já proti tomu nic nemám. Já neříkám, že mám proti tomu zombíku. Mně jsou zombíci ukradený. Mně to nepřijde zajímavý téma jako pro mě nějak extra. A proto jako říkám, jako vím, že hodně lidí je fanoušci Walking Dead a jako určitě neříkám, že to je špatný seriál, to doufám. Je to všechno, je to i knížka, ne? Walking Dead, mám takový pocit? To nevím. A seriál je to, že jo? Seriál to je určitě. Seriál to je. A myslím, že to je i seriál a i kniha, že to je, myslím, Walking Dead. Nebo? A seriál mě teda nebaví, takže ten neberu. já jsem ho v životě neviděl, takže já ho... Já taky nevím. Já ho nemůžu nějak soudit. No a ještě teda bych v tom Walking Dead měl něco, že... Je dost možné, že se to dostane zase i na Android a iOS, protože ten předchozí díl byl taky na mobilní platformy. Ale oznámení to ještě není oficiálně. A žádný next gen konzole ne, jo. Zatím. Ale myslím, pak asi videoporty nějaký zase. Tak ono většinou, kdo chystá nějaký hry na next gen konzole, tak je většinou oznamuje už teď, že jo. Už jsme
vlastně docela... No, aby si už jako dal předobit návku Nest Game konžole. Dobrý, no, takže myslím, dobrý, že Walking Dead. Tak, dobrá. Tak teď tady máme takovou problematickou novinku. A jedná se o DLC Assassin's Creed 4 a Watch Dogs. Který vlastně výjdou jenom na Black Flag, Watch Dogs dohromady. A nedal mi to smysl, že jsem si všim toho a. Co, Eddie? Watch Dogs nevýjde na počítače. Vyjde na počítače. Vyjde na počítače. Nic si říkám. Počkej, ale to jsou jenom DLCčka. Jo, aha, dobrý, nic. To jsou jenom DLCčka, protože budou dvě. Tady z obou her budou speciálně DLCčka jenom pro PS3 a PS4, protože si to Sony prostě zaplatilo. Takže bude v Assassin's Creed 4 speciální obsah právě s tou Evelyn, která je z toho Assassin's Creed Liberation. Takže takhle, no a... takže si to vlastně zahrajou ty, co má Sony, no. Ale zase, myslím si, že zase o tolik asi nepřijdem. Asi ne, no. Hlavně bychom se samotný. A u Watch Dogs to ještě není úplně jistý, jestli to teda bude jenom na... ty konzole od Sony. Je možné, že to bude i na jiný potom, ale když tak s velkým odstupem potom. No. Určitě to znamená, že Watch Dogs už mají naplánují DLCčka. A to znamená, že kvůli tomu, že to je na ty konzole. Aha, dobře. No tak hlavně, že to odložili a už mají naplánovan DLCčka. To je vždycky nejlepší na těch her, co ještě nejsou vydaný, ale už jsou DLCčka připravený. No tak to ono, oni v podstatě Borderlands to takhle dělali taky, no. A tak jenže tam ty prostě... DLCčka za něco stojí, to není dojná chrála. No, ono DLCčka jsou takový problematický obsah, no, protože lidi na ně nadávají dost, na některý, že jo, protože některý... v podstatě, to je v podstatě jediný vlastně Bioshock je takový, který hodně zdržuje s tím jediným DLCčkem v podstatě pořádný, jinak všichni v podstatě v době, kdy vyšli Borderlandsy, už se vědělo, že budou další, že už tři DLCčka mají v podstatě hotový. A že jenom budou vydávat, jo, to je takový... Jako řekl bych takový jeden příklad hezký, který se mi líbí, že v dnešní době je, a to je Dishonored. Že vlastně hra vyšla a vůbec se nepočítalo s tím, že bude mít nějaký další rozšíření, ale prostě komunita se mě řekla, tak dostali Bring More Witches a Knife of Dunwall, který jsou dokonce super a má to i nějakou herní dobu. Takže to si myslím, že je jako správný DLCčko, ne takovýhle. To ano, tady je fanda Dishonored jenom Mary, takže... Nebo takhle, já jsem ho nehrál. To je super. Já jsem Dishonored nehrál, mě to nezaujalo, ta hra tak nějak. Ale tak jako tam ani nejde o to, jestli jsi fanda nebo ne, ale že prostě... Tady šlo o ty DLCčka, že jasně, prostě jo, to jo, jasně, nečekali, že jo. Je to takový rozumný přístup. Jasně jo. To by mělo být, že a ne, že už máš hru hotovou a najednou, tak už víme, že budou DLCčka a už to řekneme teď. Kdyby to aspoň neříkali, že budou. Tak oni, já jsem si u těch Borderlandsů zaplatil Season Pass, že jo, takže zase no, žádné jako ty 3 DLCčka zase jako by mě jako pak jo, jako přišly, tak... no. Ale stejně, těch DLCček vyšlo od doby, co je Borderlands, tak jich vyšlo asi 8. Vyšly 3 DLCčka, pak nová postava přibyla do hry, byly nějaký kostýmový rozšíření, no, asi prostě 8 nebo 9 už DLC, tak mini DLCček přibylo do Borderlands 8 a ta hra je na trhu rok. Takže to jsme teda odchýlili kompletně od těch DLCček, jako jen tak jako říkám, že... No někdy jsou ty DLCčka za přemrštěnou cenu teda. Ale jako mám kámoše, který mají úplně všechny a oni to furt dohrávají, jo. V té hře je furt nějaký obsah. No. Koho myslíš? No, jako kámoši to hrajou. No, ale nevím. Jako hru myslíš? Nebo... Myslíš? No, Borderlands. No, abych jaký hrál, bych měl s kým, no. Že? A jako, a že vůbec to nelitovali, no, těch peněz, že by vyhodili. Já taky ne. Tak jako u Borderlandsu, jako dostaneš... U Borderlandsu mě přijde, že když dáš za to těch 15 stovek na Steamu v tom předprodeji a pak hraješ vlastně 60 hodin. Pak hraješ vlastně 60 hodin v kuse v podstatě, jako dobře, dá se to nějakým speedrunem proběhnout určitě rychleji, co, ale... No, tak vlastně, já jsem to dohrál za 15, jo. Ty jsi to dohrál za 15? No jo. Jak jsi to udělal? No v kopu. Ty vole, já jsem to hrál normálně, hrál jsem to 60. Já jsem dělal ty všechny vedlejší, jo, ty jsi dělal jen hlavní linku, jako by dělal. No, dělal jsem je. No, tak já myslím jako všechny vedlejší mise a takhle. Ne, to ne.
No a vlastně s DLCčkama, když jsme to hráli, tak ti to natáhne hru na dalších 30 hodin. Což si zase myslím, že je za ty peníze. Je to vlastně velmi jako hodně... Jo, určitě, hodně srandy. Určitě, určitě. Za hodně peněz sice, ale hodně srandy hlavně. No, ale tak jako... No, vlastně nechci vás moc uspěkávat, ale asi bychom mohli už k dalším tématu, veď to určitě. Je tak dlouhé. Takže už tady mám první novinku týkající se EA. Rejžo, připrav si pěst. A jde o zrušení Command and Conquer. Mm-hmm. Jako úplně, který, jako ty značky. Jo, úplně zrušená tady ta hra, která byla prezentovaná i na E3, už se měla. Neměla být i online verze, jakože dělali. Tady to byla free to play, která ale měla mít jaká kampaň, ale byla zaměřená hlavně na online hraní. Běžela na Frostbite 3. A zrušený to prej bylo díky jako špatný zpětný vazbě. Já hráčů, co vím, tak... Takže oni v podstatě vydali alfa verzi, kterou vydali mezi lidi a bylo v ní ohromně, byla úplně celá propletená mikrotransakcemi. Pokud, co vím. Já jsem to někde četl, když jsem o tom četl, a že byla ohromně propletená mikrotransakcemi a že se na to lidi stěžovali. A EA prostě řeklo, nechcete tam ty mikrotransakce, tak my tu hru zrušíme. Zrušíme celý kompon. Nebo takhle jsem to jako nějak pochopil, jo. Nevím, jestli to je úplně jako přesně tam nebude. Ale takhle, já bych jako v případě EA, já bych se tomu nedivil. Tohle je jejich styl, tak trochu poslední dobou mě přijde, no. Prostě EA... Jako prostě oni místo toho mně přišlo, že aby se prostě EA rozhodli jakože dobře, třeba to trochu zmírníme, jo. A taky si stěžovali, že tam nebyla kampaň, že jo, nějak. V tomhle Command & Conquer. Měla tam být. Jo? Viděl jsem rozhovor a říkali, že tam měla být. Nebo něco tam chybělo ale ještě. Časem. Ale prostě nevím, prostě EA, nevím. No a to se mi ale jako EA a free to play model, to se mi celkově nelíbí, protože jak dopadl Star Wars The Old Republic, tam prostě pay to win, jo. Tam... No a já myslím, že tohle by jako dopadlo asi dost podobně, no. Právě, že myslím, že na tohle si právě ty lidi taky stěžovali, jo. Že to prostě bylo nějak... Nevím, jestli to Star Wars je zas tak, pay to win. Ne, já neříkám, že to je špatný, ale že prostě asi, když to chceš hrát fakt zadarmo, tak to... Ale jde to. Ale musíš to hrát dlouho, asi se u toho dost vztekat. Nevím, já jsem to hrál, ale nevím, v pohodě tam akorát, že jako určitě bych si zaplatil, já nevím, tam bylo pár korun, jenom nějakou blbost si koupíš a už máš jakoby otevřenej... Navíc ten obsah, takže tam si, já nevím, utratíš prostě hrozně málo a už se ti otevře, že už nejseš jakoby free to play, ale že už seš ten víc. Jo, ono je problém, že jak ty si jednou něco koupíš, tak ti to přijde jako, že no tak si koupím za chvíli něco. No tak to pak záleží, že jo. To pak záleží, já bych si to třeba koupil kvůli tomu, nebo aby se ti tam otevřely nějaký ty věci, no. No je to lepší, no, asi, když si to tam zaplatíš. K tomu komandu, že zavřeli rovnou úplně celý studio. Celý studio propustil vývojáře, no. Jako přijde mně, že EA prostě, nevím, no. Místo toho, aby prostě řekli, jo, dobře, zkazili jsme to, tak to pojďme udělat teda znova a správně, jak chtějí lidi. Což by jim by dalo prostě, jako oni sedí na takovém ohromném balíku peněz, že prostě oni by to ani nepoznali v nějakém jejich rozpočtu. A tak prostě místo toho zruší studio, že jo. A jako mě třeba upřímně to líto, aby jsem to stejně nehrál, jo, ale když už ta hra je jako takhle rozpracovaná a prostě úplně zabijou. A vyhodí vlastně všechny. Něco podobného bylo ze Star Wars 1313, kdy zavřel Lucas. To mě štve, tyjo. 1313. To bylo taky takovej podobnej. A prej jsou ve vývoji další jiný Star Wars hry, tak uvidíme. No, Battlefront od DICE, tak to bude Battlefield akorát v kulisách. Ale ten 1313, na to jsem se těšil, tyjo. Fakt jako hodně. Vypadalo to hezky, no. Prostě EA to koupí Walt Disney, tyjo. No to je tak jako... Další hrozná společnost. Ale tak Walt Disney, oni teď kupují hodně, oni mají prostě prachy, no. To je proč kupovali Lucas. Ale prostě EA to, no. EA je prostě společnost. Udělala EA vůbec teď nějakou dobrou hru? Ne. The Sims pro holky. Tak jako, já prostě hry od EA bojkotuju. Já prostě nebudu, já si prostě nekoupím. Ale oni si stěžují, že si komunita to... nereaguje. A když reaguje komunita, že chtějí NHL na počítač, tak to neudělaj! Neudělaj. Proč? Ale oni prostě nic neudělají. Jako když vlastně, co o EA slyšíme za poslední dobu?
s proměnutím prostě posrali launch SimCity, nových SimCity, že jo, protože jim nefungovaly absolutně servery. Co pak další víme? Tohle zrušili, já vůbec nevím o žádný hře, který by vydali. Víme, že jim nefunguje absolutně ten jejich store, který je Origin, že absolutně nefunguje, že multiplayerové hry na tom nejdou spustit, protože prostě nejdou servery nějak. Možná někdo ukamenuje, protože znám lidi, kteří Origin úplně milujou, ale já to taky nesnáším. No ne, já jako vím, že v zahraničí na to ohromně nadávají, že prostě nemůžou hrát Dead Space mulťák, protože ten Origin nejde. Prostě měsíc v kuse jim nešel Origin jako ten mulťák, prostě nemožno spustit. A jako hry jediný od EA nejsou na Steamu. Jinak tam jsou... No ne, ale třeba jako ty starší, že třeba The Sims 3 tam na Steamu ještě jsou. Jinže no, já jsem přesvědčen, že ty nové hry prostě od EA už je tam nedá. Ne, tím pádem nedá, já prostě si Origin zakládat nebudu, a takže v podstatě hry od EA hrát nebudu. Ale to začalo s Battlefieldem 3, tady tohle ten, ta éra Originu. Takže se to s nima tam... Problém je, že ten jinak... Origin prostě nefunguje, no. Co vím. A jinak teda, jak se ještě tak jako ptal, která poslední hra byla dobrá od EA, tak myslím, že Mass Effect 3. Ještě Dead Space 3 nebyl úplně špatný, ale... No, tam no, Mass Effect, jako jo, ta série je dobrá, jako to je hodně dobrá. Ta mě bavila. Jenže zase Dead Space 3, oni zrušili 4 a myslím, že i to studio dost potopili. Že teďka bude dělat buchví na čem. Ale to s nejsem jistý, jako to nebylo nic ofiko, ale včetlo se o tom něco. Ale hlavně, že mají na stíhačky. To nevíte asi. Že EA si nechalo, to jsem teď někde čet v týdnu, nevím, kdy to bylo, kdy vyšel Battlefield 4 jako... Včera. Včera? Tak to bylo včera, nebo předevčírem, že si nechalo EA jako k tomu, že spustili Battlefield 4, že ho vydali do světě, tak si nechali nad svou hlavní centrálou přeletět 4 stíhačky. Jsem čet. K čemu? Tak aby se tam nikdy nebugla a nespadla jim na hlavu. No, no ne, protože jako tak... A mělo to být jako pro lidi, aby jako viděli, ale bohužel tam prý na to nikdo nepřišel, že tam byli zaměstnanci EA. To já jsem to takhle někde poslouchal, jako nevím, právě někde, jako vydali, tak jsem to tam někde takhle slyšel, no. A volo, koukám, a my se k tomu asi nedostaneme. Nevíš nějaký první reakce na Battlefield 4? Ale kamarádovi to přišlo ještě ve středu dokonce, ještě nějak dřív, ale aktivoval si to až ve čtvrtek a celý čtvrtek nebyl ve škole. Takže ale říkal, že kampaň jako, že není špatná, ale že to je takový, furt to není ono. No. Je to takový hrozně šablonovitý a studený, nemá to žádnou, nebo ještě řekl, trochu duši, jo. A jinak ale multiplayer, kdo má rád Battlefield, tak si to určitě užije. Tak multiplayer bude prostě, já si myslím, to úplně to samý, co ve trojce, možná jako samozřejmě je vylepšení nějaký a to. Ale jak jsem hrál tu betu, přijde mi, že v ovládání je to takový trochu lepší, ale jako není to žádný skok jako z Bad Company na Battlefield 3, to určitě ne. Takže jako, a už bych tady to téma opustil a podíváme se na hororovku Outlast, která dostane nový příběhový DLC a budeme hrát vlastně za úplně novýho hrdinu a uvidíme tu kampaň nejspíš úplně z jiného pohledu. Teď si úplně nejsem jistý, jestli bude pokračovat koncem Outlastu, nebudu říkat, co se stalo. A nebo jestli to bude jakoby úplně z jiný perspektivy. To si nejsem úplně jistý, abych vám nelhal. A jinak tady to DLC by mělo vyjít. By mělo vyjít, aha, tak nevím, kde by mělo vyjít, tak tady nemám. Třeba se to dozvíme v tom traileru, na který zrovna tady koukáme. Co jsi chtěl, Eddie, ty? Je to ta hra s tou... Jo, je to ta hra s tou kamerou a s tím velkým nabušeným chlápkem. A ten, co má tu kameru, tomu se dá říkat hrdina. Tak já jako seš říkal... hlavní hrdina té hry, jako v podstatě, no. Já bych říkal spíš hlavní postava té hry. Hrdina bych mu neříkal. Tak počkej, já tam nasadím spoiler. Ztratíš prst během té hry. Co tam dál se ti stane? A to je hrdinský čin, že ztratím prst, to je blbost. To je blbost, mám vleze do domu, kde počkej, chce natočit. Počkej, jak ona ta hra vlastně končí? No tak to asi není úplně... No. Jo, neříkej to. Já jsem tam mám spoiler, takže... To je jedno! Já jsem ten konec viděl, jo? Já jsem tu hru... Jo, já vím, jak to už to vlastně končí. Ale takže no, vypni spoiler. Dobře, já vypínám spoiler. Tak asi jdem dál, teď jsme se trochu špreclili ty jej. My jsme se ještě nedokoukali na trailer, my jsme se viděli zatím nějaký starý fotky jenom a... Tady, se, tady máme kolečkový křeslo, který mu se točí kolo, to je ale opravdu... Ale připravte se znovu na EA, jo? No, my jsme připraveni. Nevím, tyjo. No ne, tak jako Outlast jako je zajímavá hororovka. Myslím si, že třeba a jako, když s Eddiem zahrajem někdy. Ne. S
Amnesiou, kterou jsem jako hrál, tak Amnesia ta nová mi vůbec nepřišla. A te... Amnesia, Amnesiu novou, prosím tě, neporovnávaj se starou Amnesiou. Amnesia nová, to je, vůbec to je nemá... Totálně očesaný. Ta Amnesia nová, ta Machine for Pigs, ta vůbec není, to vůbec nemá být prezentovaná jako, jako pokračování Amnesie prostě. To je prostě špatně, to se nemělo jmenovat Amnesia podle mě, protože ta hra je dobrá jako. Já... Ale... Úplně v tom nejdůležitějším selhává, protože jako ty se bojíš těch prasat. Ale tam, ale se, potom, tam to nemá být jako, debilný, jako, že se máš bát. Tak to prostě... Oni to ti všichni, jelikož se to jmenuje Amnesia, tak to, tenhle trailer jsem už někde viděl. Jelikož se to jmenuje Amnesia, tak všichni jako to automaticky srovnávají s předchozí Amnesiou, což byl jeden z nejlepších hororů. A s Outlastem, to je blbost, ta hra neměla být jako, co jsem všude to tak ta hra, oni nezamýšleli tu hru dělat jako hororovku. Ono je špatně, že oni řekli, že to nazvali Amnesia, je prostě špatně podle mě. Protože ta hra neměla se jmenovat Amnesia, protože pak to všichni začnou porovnávat s tou minulou Amnesiou. Což ta hra je jiná prostě, než ta předchozí. Že aspoň ten příběh měl zase trochu hlavu a patu. To ten, na to jsem se docela takový užil. Když ten konec byl takový trošku... Počkej, ale tohle je trailer, tohle není to DLCčko, že ne? Není, tohle nevím. Já si právě na to říkám, že jsem už nikde ne, viděl. Protože ono na ten trailer, na to DLCčko není. Já jsem ho hledal, tak jsem tam dal normálně nějaký launch asi. Jasně, já na to koukám, no. Ale jako jo... Tak asi... Jdeme dál. Jdeme dál. Tak máme tady EA a Titanfall od ex-tvůrců Call of Duty. A je tam taková zajímavost, že vlastně EA si zaplatilo, nebo takhle, Microsoft si zaplatilo exkluzivitu u EA a ta to vůbec neřekla těm vývojářům, takže vývojáři se dozvěděli až teď, že ta jejich hra bude moc být jenom na Xbox a že prostě konverze na PS vůbec nepřipadá v úvahu. Hledá až další jakoby tohohle, což mi přijde docela podraz. Ještě jako, když ono je to studio, je ne jako takový, že není jako interní, ale spíš externí, jen v takovém tom klubu i jejich partners, myslím. Takže oni by jim do toho ani neměli kecat, a ta značka by měla být jejich. Takže, no, to mi přijde jako docela bordel. Počkej, když něco vyvíjíš, tak můžeš nevidět, na co to vyvíjíš. Já jsem to teda správně pochopil. Takhle, oni jim řekli, ať to dělají na Xbox primárně, ale... Ale potom v rozhovorech prostě říkali, že až to vyjde, protože to musí mít nějakou exkluzivitu, když je to zaplatili, že to jako teoreticky by to určitě mohlo být na PS-ko. A z největší pravděpodobností to bude, a teď to prostě i jej úplně zamáčkla, že ani náhodou. Tak to bych snad radši i jej vrátil peníze a vydal si to sám. Jo, protože jako víš co, ty exkluzivity toho Call of Duty si prošli teďka jako celkem brutálním tím soudním sporem s Activisionem, ani nevím, jestli to vyhráli nebo prohráli, protože tam jim nějak uteklo hodně peněz z Modern Warfare 2, no a teďka zase další podraz tímhle tím, no. To nevím. Nemají to jednoduchý, chlapci. Nemají to jednoduchý. Nevím, tohle teda stejně není nějak asi hra pro mě, kdo to tak koukám. To je hra pro Matěje. No, tak budeš chodit prostě ve velkém obleku, no. Jako robot. Jako, mě trochu mrzí, že to má kampaň, protože mně přijde, že jako úplně ty původní Infinity Ward kampaň uměla, jo, dobře. Těžko říct. Jo, taky by se ještě asi slyšel říct, že si možná říkáte jako WTF, že teďka Call of Duty Ghost taky dělá Infinity Ward, jo, ale to, je, to jsou jen takový zbytky, že většina jako toho týmu, to jádro je úplně nový a je složený z toho Sledgehammer Games, který dělali na Modern Warfare 3 a ještě Neversoft je tam navrtaný. Takže to nejsou vlastně Infinity Ward, to je spíš jen taková zase marketingová. Jasně, jo. No, tak asi zase půjdem dál. Ach jo, to EA, tady... ty vado, ať zkrachuje. To bohužel nestane, je furt takových nebo lidí, já který... nevím něco, ať se jim stane. Je bohužel takových lidí, kteří si od nich kupuje hry a dokud to lidi nepřestanou kupovat, tak neskrachuje. Právě, tam bych chtěl se, no, nějaký bojkot. Oni sedí na takových kotlech prachu, že oni by museli ohromně dlouho nemít žádný jako prodeje her, aby se jako uvědomili, že něco musí změnit. A to oni neudělají. To bude, to je jedno, jdem dál, pojď dál. Tak mám tady odložení středověký rubačky Hellwright od polského Techlandu, což je vlastně takový Dead Island, ale zasazený do kulis středověku, jak už jsem říkal. Ale budeš tam mít i spousta jako jiných druhů nepřátel, nějaký kostlivce a
já nevím, prostě různý monstra, prostě bude to hrubačka, asi nebude stát moc, cena se zatím ještě neví, ale vyjde jenom v digitální podobě na PC a stávající konzole na ne. A poběží na Chrome Engine 5, která vlastně poháněla i Dead Island. Ale grafika by měla být trochu vylepšená. Ale bude spíš asi jen o takovou klasickou hrubačku. Taky není hra pro mě. No jasně, bude to klasika, ale bude to zajímavější tím, že budeš mít ty meče a to. No já si spíš myslím, že oni se soustředí teďka na to Dying Light, že to bude ten parkour s tím Dead Islandem mixlí a to si myslím, že by mohlo být zatím docela dobrý. To by mohlo být zajímavé. No. Tady to bude spíš taková budgetovka. No takový prostě nudíte se, tak si to vem, tak tady zarubejte. Ale jako třeba ten Call of Juarez, Gunslinger byl taky budgetovka, ale byl povedený, jo. To bylo jako taková příjemná jako odpočinkovka, no. Tak, asi půjdeme zase dál a mám tady Zaklínače 3 a bylo natvrdo potvrzeno, že nebude mít žádnou DRM ochranu, jediná ochrana bude jenom Steam. Což je super, protože když vyšel Zaklínač 2, tak to spíš víc šikanovalo ty, co si dokoupili, než ty, co si to stáhli. Takže to je určitě asi dobrá zpráva pro všechny. Nevím, těšíte se na Zaklínače 3? Já Zaklínače vůbec nikdy nehrál, já teď tady mám jako okýnko her, který... Já jsem hrál jedničku Zaklínače a ten mě přestal bavit, protože to bylo takový nic moc. Nebo jako... Nevím, přišlo mi to teda... hrozně nudný. Já mám rozehránu tu dvojku a to se mi teda hrozně líbí. Ale ještě jsem se nedokopal, abyste to hrál. Tak těsně asi než to vyjde. Tady jak on mluví o tom, že já trochu nerozumím teda tomu, že pokud ta hra bude bez ochrany a zdobnou a se Steam ochranou, tak jako, co je vlastně ta Steam ochrana, protože přece ty si to neupirátíš přes Steam, ne, tomu nerozumím jako teď. Ne, si to upirátíš přes Steam. Protože jako Steam prostě si to přesto aktivuje, že jo, ale pro ty piráti to je, tam jako Steam mají obejtej hned. No jo, ale jako, jak ty tu hru nedostaneš na Steam, abys mohl obejít aktivaci. Ty musíš stáhnout, dostat na Steam a pak obejít aktivaci. Proč bys to takhle dělal? Tak si... jako, já nerozumím tomu, jakoby, víš co, proč jakoby, tady se mluví o Steam ochraně. Teď Steam ochranu jakoby, dostaneš jen v případě, že si tu hru koupíš. Protože, nebo samozřejmě pokud si nestáhneš Steam verzi, kterou dáš nějaký crackly Steam, což nevím vůbec, jak se dělá. Ale jo, jako... Tak to si stáhneš snad rovnou tu úplně cracklou verzi, že jo? Já, no teda, já už nevím, jak to, já už nevím, jak to se na crackama v dnešní době, já už... Furt stejně jako před těma letama. No ale tak abych to asi řekl, tak ta služba s tím je prostě pro ty, co dělají ty cracky, asi jako jediná bariéra, no, k tomu. Takže vlastně nemá žádnou bariéru. Tomu pořád nerozumím teda v tím případě. Takže jako, mluvíme o bariéře, jako, že si to někdo koupí na Steamu a pak překrekuje tu Steam verzi a vydá ji ven, jakoby. Já nevím, jak to dělají, já nevím. Jako, nebo ne. Prostě pořád jinak nerozumím tomu. Hoď tam kol s Razorem. Co to znamená? Jo, kol s Razorem, počkej. Bude offline zrovna. Okay, tak jsem se možná do toho trochu zamotal, jako takhle jsem to četl v článku, tady to je moje představa, no? Nevím, jak si to představujete vy, no. Já si to radši už nijak nepředstavu, prostě. Ne, prostě žádná DRM ochrana, prostě všichni veselé piráty. Můžou pirátit, no. Oni si tam maximálně pro piráty Steam neexistuje. Aktualizace. Oni stejně piráti, než si stáhnou nějakých těch x giga, co to má, oni si to rozmyslejí. No a lidi, co si to budou stáhnout? A lidi, co si to stáhnou na Steamu, taky musí stáhnout x giga. Takže si to rozmyslej, no. Nechci to už. A když jo, já to zase vidím z pohledu toho, co si kupuje krabicovky, no. No jasně, no, tak jo. Tak ty než si nainstaluješ těch x giga. Ty než si, on si ji může koupit. On si tu hru nemůže stáhnout jako my v půlnoci už, jo, začít. On si nemůže jít do obchodu vzít v půlnoci. Tak se na to podívej, zrovna tady mám sběratelku. Nebo sběratelku, toho Zaklínače 2, no prostě není to hezký, když to držíš jenom v ruce? Je to hezký, ale pak doma mít takových 50 000 krabiček. Právě. Pak kdyby s něho mít, tady si vezmi Rage of Steam, a kdyby měl mít očího krabici, tak... 128 krabic a nepočítám ty freewareovky, no tak ty nejsou, no. A to není tak ještě hrozně, těch 128. Jako já si taky kupuju digitálky, ale ty jen když jsou ve slunce. Já doma krabic mám minimální množství, vím, že mám v krabici Rollercoaster Tycoon 3, Juice 2, jako závodní, pak Simsy 2, mám v krabicovku doma, pak Need for Speed Underground 2 mám krabicovku doma. Jo, to je boží. Akorát, že na sedmičkách už je neskutečný problém je rozjet. Fakt? No,
jako, měl jsem s tím docela problém, jsem si nedávno chtěl zahrát, ale dokonce mě zase překvapilo, že jsem se teda odbočil pryč od Zaklínače a od čeho, ale že Need for Speed Underground si můžeš stáhnout HD pack, oni nahrazou textury a máš tu jako předělanou lehce grafiku, no, na novější, přidal to tam nějaký jako lepší trošku grafický efekty. Asi jo. Ne, prostě, ať stejně kdo bude chtít pirátit tu hru, upirátí naprosto bez problému a ty ostatní si ji prostě koupí a stáhnou. Tady spíš jde o to, no, že se ta společnost... Tady jde spíš o to, že ty si koupí krabicovku, tak nebudou hodinu řešit, jak tu hru aktivovat a nebudou no, to jo, ale že? Jde o to, no, možná, že si řekli takový, no, z této upirátí, tak co mi tam bude dát, jako, nemá to cenu to chránit. Jako já nevím, která hra v historii nejdíl odolávala k prolomení, já vím, že Bioshock... Ten možná, dvojka Bioshock. Možná GTA 4? Jo, GTA 4, no. GTA 4, že jo, protože tam je ten Rockstar, ten Social. A oni do toho prej nějak jako Rockstar narvali dost peněz do té ochrany. No. A pak stejně a to stejně jim to bylo platný jako týden? Ne, dlouho no, to trvalo. Zase si vem, že ono to prostě buzeruje spíš ty lidi, kteří si to koupí. To jo, no. Protože já mám krabicovku GTA 4 a to je hrozný. Nejlepší ochrana je nevydávat to vůbec na nějakou platformu. Koukejte, jakou má geniální ochranu GTA 5. Jo. Má tak geniální ochranu, že si to nikdo na PCčku nezahraje. Já vím, že na Xboxu, jo. Co? Já se to nemůžu. Teď trošku odbočíme od herních novinek a podíváme se spíš na novinky v vývojářských studiích a o nějakých jako jejich úspěších či neúspěších. Takže jako první tady mám Eidos Montreal, který zrušil jako ještě neoznámenou úplně novou značku. Abyste viděli, tak Eidos Montreal má na svědomí Deus Ex Human Revolution a teďka to novýho Tifa, který bude. A teda vyvíjeli ještě úplně novou značku, neví se ani co to bylo, jaký to byl žánr, ale nejspíš to bude tím, že Square Enix, ten vydavatel, nebo Square Enix, nevím jak se to přesně čte, má dost jako finanční problém. Takže nejspíš proto se to zrušilo. Určitě. A určitě mají jako dost práce s tím novým týfem, ale teďka nedávno byly i neoficiálně teda ještě zatím oznámený jakoby i pokračování Deus Ex Human Revolution. Já už myslel týfa, že řekneš. Taky právě. DLCčko, už to tam láduješ. Ne, to zatím ještě ne. To nejlepší, by byl, jako... nejlepší vtip by byl, kdyby oznámili hru a DLCčko, a pak to DLCčko vydali dřív než tu hru omylem. Já jsem se překlik, sorry. Můžete si koupit DLCčko. No, jak funguje vydavatelství na Steamu? Jako to tam máš ten jako YouTube, když vydáš videa, jako vydat. Ech, já vydám ti DLCčko, sorry. To nějaký člověk v nějaký společnosti. Zděno. Já jsem to naplánoval od jeden blbě, to sorry. No se to tam asi trochu víc čekuje, až mi ty videa na YouTube. Když jste teda mluvil o těch DLCčkách, tak si myslím, že zase Deus Ex je jedna taková výjimka, která měla jako datadisk jako fakt užitečný. Že to mělo asi 4 nebo 3 hodiny herní doby, není to ani moc drahý. Jmenuje se to The Missing Links, myslím. A že to prostě taky kouká na příběh z trochu jiný perspektivy. Asi jo, nehrál jsem nikdy. Ale to bych řekl, že zatím úplně nejlepší hra, co jsem kdy hrál. To je fakt boží, hele. Můžeš tam ovlivňovat úplně všechno v podstatě v té hře. Protože tam je jako hodně propasovaný taky. Dialogy. Jako, a tak to je zase trochu jiný žánr. Ale... Tady to je akční RPGčko. To je taky akční, ekonomický mírk. Akčí klik! Klikáš, takže to je RPGčko. Na bublinky. Pink, pink, pink. No a vole, pojď dál. No. Pojď jako dál. Další teda novinku, ona to novinka není, ale jde o prodej Battlefield 3 v České republice vlastně od té doby, co ta hra vyšla, takže teď to bude už 2 roky, no nevím, jestli ještě trochu méně nebo víc. Ale jinak v České republice se teda prodalo 75 000 kusů téhletý hry. Což a je to zatím jako historicky úplně nejvíc v České republice. Že žádná jiná hra ještě 75k jako nepřekročila, když GTA 5 asi časem možná, když to vyjde na počítači. máme teda, hádat, kolik se prodalo. Ale česká EA teda neprozradila, jestli se do těch 75 počítá i jakoby digitální distribuce a hlavně ty premium určitě, jo, protože je dost možné, že oni jsou pěkně vychcený a započítali si tam i ty premium. Takže... Jak se počítáte v Čechách? Jo, jen v Česku. A jako Steam vydává oficiální informace, kolik se prodalo Battlefieldu 3 v Čechách?
No Steam ne, ne, to není vůbec Steam, to Origin. Je Czech. Na prostě. Steamu není Battlefield 3? No. Není. Není? Je to... Právě byla první hra, která Origin. Byla jenom na Originu. Aha, sorry. A jo, vlastně, prvním pravdu mluví. Vidíte, Battlefield 3 si nikdy nezahraju. Nezahraješ? Nezahraju. No tak ono, ty ani nemáš důvod hrát. To je bullshit. Battlefield? Dvojku jsem hrál. Ale no tak, já tam mám 600 hodin. Ne, je to dobrý, jako na odreagování je to dobrá střílečka, určitě líbí se mi to víc než u Call of Duty, no Call of Duty je takový jako, no, je to tak, no. Bullshit. Nic, jdeme dál, pojďme dál. Ještě možná k tomu Battlefield 3, oni jako má to spousta odpůrců, já jsem si myslel, že to je v jádru dobrá hra, ale má to dva faktory, a to peníze a EA. Pro EA kvůli ní to vyšlo ještě o dost dřív, než to mělo být, takže proto to bylo tolik zabagovaný. A hlavně tam jde o ty prachy, ty DLCčka a to premium účet, no. To je premium účet, vůbec nechápu. Jako proč platit ještě jednou tolik za hru, vlastně, že ti tam přibude jako několik zbraní a matuje, proč to není sakra v té základní hře? A kdyby to stálo aspoň třeba polovinu, ale ono to jako největší paradox na tom je, že ono to stojí někdy ještě víc než ta základní hra, jo, to premium. Což je fakt úplně debilní, jo. To je jedno, prostě EA už radši snad, doufám, že už od nich nic nebude. Doufám, že od nich, aspoň dneska od nich nic neuslyšíme už. Ale oni se chlubí, že aspoň dělali dobře to, že Battlefield 4 vyšlo premium už hnedka s vydáním, jo, takže si to můžeš koupit. Tam jsou ty action packy, nebo jak se to jmenuje, ne? Ne, jak se to tam jmenuje? Battle pack možná se to jmenuje. Nevím, tam. Ale zase tam budeš nějaký pojď dál, je tam GTA 5. Teda Rockstar a... Má za sebou jeden velký úspěch a vyexpedoval 29 milionů kusů GTA 5 do světa. Není to teda prodaný kusy, ale jsou to jen vyexpedovaný zatím. A je to teda nejvíc asi ze všech her, zase nějaký určitě rekord. No bez tak. Ale líbil se mi výrok Activisionu, že Call of Duty Ghost vyzývá jako GTA 5 na souboj, že chce se zase stát králem v prodejích. Určitě. Určitě. Jo, určitě. Já myslím, že jim můžeme držet palce. Můžu ne. Ne, já to myslel jako ironicky, víš? Jo, já vím, no, ale ne. Ať se snaží. Jo, snažit se můžou, no, ale jako já myslím, nevěřím že... tomu, no. Ani lidi si myslím, že už tomu moc nevěří. No, ne. Už jsou takový. No tak ono, když je to pořád to samý, to Call of Duty. Já jako, co se týče toho Call of Duty Ghost, tak jsem někde slyšel, že lidi, co jako jsou zapálený do Call of Duty série, takže to Call of Duty Ghost právě říkají, že jako není nic moc oproti těm předchozím Call of Duty. Nevím, co na tom pravdy, jako to jsou spíš nějaký zatím... Někde jsem dokonce četl, že to má jako zatím nejméně předobjednávek, jako tady z těch moderních dílů. A Activision si to zase odůvodnil tím, že lidi ještě nevědí, na jakou platformu si to koupí. Já myslím, že ještě nevědí, do čeho jdou. To nevědí. No, to je taky dost možný, že nevědí, do čeho jdou. No, na jakou platformu asi toho mají doma, víš co? Vše, od čeho? Takže, co? Budu si teď koupat na tu X360, no PS3, a ten počítač, ne? Alebo ten Steambox ještě bych mohl. Nebo si počkat na ten van, že jo? A nebo na tu PS4, ty jo? Určitě. Já mám PS Vitu, je to na PS Vitu. Já vím, co to všechno máme. A když si ještě koupíte Call of Duty Ghost na tady ty stávající konzole, tak si to můžete za 10 Eček povýšit ještě na Next Gen, ale jen do nějakého určitého data. To nevím. Do určitého data. Takže v podstatě v ten den vydání nových konzol to ještě můžeš upgradeat, pokud ne. Já tak jako to je zase docela... Ne, v ten den, co se to není zase to... na jednu stranu špatný, jako. To je tak jako... Jako 10 to není euro špatný. Si myslím, že to docela bylo. No tak zase půjdem dál. Firma Take-Two chystá 10 nových titulů na next gen konzole. Ale možná i na počítače, ale tak to, já myslím, že to nikdy neví. Já myslím, že na ten next gen jich chystají víc než 10. To je zase dalších 8 let, co to myslím, že no ale aby jsme se taky trochu srovnali, tak pod Take-Two je jak 2K Games, 2K Sports, tak i Rockstar. A pravděpodobně se teda bude jednat o nový Red Dead a možná nový Bioshock nebo Mafii, ale že by tam měly být i jako nový značky. Nevím kolik. Dokud nezačnou vydávat Bioshock a Mafii jen na konzole exkluzivně, tak mi to je úplně ukradený. Takže takhle, no. O, by tě teď neslyšel. A je těžko říct teda, jestli zase to Red Dead bude exkluzivka pro Sony. A... Bral bych, aby nebyla, no, protože je to jako dost dobrý. To není exkluzivita pro Sony. To má Xbox, já to mám na Xboxu. Máš to na Xboxu? No to je na Xbox. Tak promiň, dobře, tak kecám.
Okay. Možná exkluzivita na Xbox, že možná to není na PS. Ne, tak ale počkej, tak já jsem si to splet, že ono to možná mělo jako jen časovou exkluzivitu, že to možná vyšlo jenom trochu to dřív. Spíš, no. Já nevím, jak to je, okay. Já vím, že Matěj říkal, že jste chce zahrát, no, ale já tak myslím, to že to je právě jenom na Xbox. Tak to píše. Promiň. Jsi mě urazil. No ale to, tak jaký to je, já jsem to PS3, Xbox 360, PC, Red Dead Redemption. Tak je to, že jo, to je. Na PC není Red Dead. Redemption. Tak to je za brdel. Za... Mají to bullshit. Je to bullshit tady na tom webu? Bullshit! Já to tady čtu rovnou z nevím, nějakých... Tak to red... Hele, Wikipedia anglická, to by nejjasnější určitě. To Red Dead Redemption vlastně má... To ty už bych to měl koupený, kdyby to bylo na počítači. Má, je to vlastně první hra nebo... Ne, PlayStation 3, Xbox 360, omlouvám se, pouze čtu, co vidím a jsem nad tím nepřemýšlel vlastně vůbec, co čtu. A to vlastně dalo základ na GTA 5 tomu propracovanému prostředí a velikostí té mapy, že to je obrovský. A má to hezkou grafiku? Nebo jako, když vezmeš potaz teda, kdy to vyšlo? Tak máš, jo. Je to takový GTAčko z divokého západu, něco jako, určitě lepší než je to Gun. GTAčko z divokého západu, no. Jako byl tady ta Gun, dobrý, tak... ale myslím si, že to asi je lepší teda. Okay. Tak zase asi můžeme jít, no. To asi jako hra na konzole. Prostě dobře. Ne, ještě ne. Prostě dobře. Že studio Arkane nyní bude využívat CryEngine 3. Arkane studio dělal Dishonored, kdyby nikdo netušil. Takže na to teda přišli, protože Unreal jakoby asi už nesplňoval nějaké jejich požadavky a říkají o CryEngineu, že to je zatím jako nejvyspělejší asi engine, co existuje a že má spousta jakoby takových nástrojů, který dost, nebo dost, no protože ulehčují práci, no. Unreal 4 se připravuje? No, připravuje se, no. No já se jen ptám, jako já to třeba nevím, já se ptám. No, jako já nevím třeba, proč třeba z Unreal 3 nejdu na Unreal 4, ale tak asi nějaký důvod mít budou. Jdu na CryEngine, nevím. O tom už víc neřekli. No a tak teď ještě teda přejdem na konzole a různé herní platformy. Tak jako první tady mám, že je prostředí Xbox One dost zabagovaný. To je taková bulvární zpráva nepotvrzená, mám takový pocit. No dí, ale tak... Zastánce Microsoft. Bulvárek. Ne, jako, tak jako... Já bych se tomu ani nedělal. Ne, tak jako přidal jsem to tam já, jo. A já bych se tomu ani nedělal, že by to bylo zabagovaný. Proč ne? Ne, ale je to vyšla někde zpráva, jsem to čet, že... To je Xbox One 1 na Windows 8. No právě, tajně, to je ono. Tajně. To vypadá jak Xbox, jako, to vypadá jak metro, no. No, že akorát to nejde přepnout na desktop. Akorát to nejde přepnout na desktop, no. Ale že prostě někdo z interního týmu Microsoftu prostě útrou, jako z toho okolího Xboxu, že prostě někdo útrousil, že to prostředí je dost zabagovaný. A ještě něco tam bylo, to jsem ti říkal, Avalo, ale už si to nepamatuju. No prostě, že to prostředí je dost zabagovaný a možná, že je nestabilní a takhle. A vlastně, já nevím, kdy ty konzole mají vycházet. Ale teďka už v listopadu. V Americe už myslím, že v listopadu nikdy na takže, konci. Jo a ještě Xbox Live, že je hodně zabagovaná služba zatím. Aha, no. Ale... Co mají co dělat? Jestli no právě, a oni říkají, že právě, že by to mohlo teoreticky dělat problém při startu, ale já si myslím, nevíme, jestli to je pravda teda za prvé, to nevíme. Je to, bylo to, říkám, bylo to taková trochu bulvární zpráva. Aby jsme si taky trošku mohli. OK, tak si asi dáme zase další bulvár, a to, že se odhadují 5 až 6 milionové prodeje next gen konzolí, tam je důležitý o to slovo odhadují. A to odděleně. To odděleně, jakože koncem roku se předpokládá, že každá konzole bude mít 5 až 6 no. A 5 až 6 ale milionů prodaných. To jsou takový ty analytici, jo. To jsou takový analytici, no. A zároveň ty analytici tvrdí, že Xbox by měl mít náskok. I když je jenom malej, tak náskok. To bylo obsah té zprávy, co jsme, myslím, co jsme četli Avalo, že jo. Myslíte, že to bude takový boom? Ale asi jo, třeba. Ale jako je pravda, že když je fakt člověk konzolista a má teď tu starou verzi a má já nevím kolik let už, tak... Já nevím, kdy vyšel Xbox 360, nebo je to starý jako prase. No je to pěkně starý. No. To 2006 vyšel? Ty krás, ten je tady hrozně dlouho, ten dědeček. Ale jak vidíte, tak jeden na tom pořád.
GTA 5. No to je tím, že vývojáři se jdou na optimalizaci her na počítačích, že jo? Jediný, kdo se provádí optimalizace úplně většího kalibru, je dneska na telefonech a na konzolích, protože ty konzoly to nezvládají. Protože prostě počítače mají podle nich malý výkon. No mají, no. Dost mě překvapuje, že na tom třeba dokázal vůbec běžet Crysis 3. To si myslím, že zatím takový vrchol. Ne, prostě počítači. Jako vývojáři by se dneska snažili, tak vymáčknout z těch počítačů takový výkon. Ale oni prostě to nebudou dělat, no. Protože, tady jde možná... Protože budou víc prohlát na konzole. No, tady jde o to, že třeba... Nevím, předpokládá ten trend těch mobilních zařízek, že třeba doma už nemá hodně lidí to železo, ten počítač, ale že mají notebooky. Spíš. Ne, ale koukej, to jsem chtěl, budu zase kecat strašně dlouho. Ale ne, Fohodě. Prostě, když to tak vememe, jo. V pohodě, už přetahujeme jenom oproti původního plánu 4 hodiny. Ne, ale... Tam máme spousta věcí. Hele, jedem. Ale počkej, já jsem chtěl říct to, že mně prostě přijde konzole, že jdou úplně oproti proudu, oproti současnému trendu, protože do telefonů se snaží výrobci naspat co nejvíc věcí. A jsem přesvědčený, že za nějakých 5-6 let bude mít prostě telefon, který doma píchnem do doku a poběr rozběhne operační systém. Že na tom telefonu bude dělat úplně všechno. To samý, na počítačích může dělat úplně všechno. Jo? Do všeho se implementuje co nejvíc funkcí, kromě konzolí. Ty naopak tě omezují pouze na sledování videa a hraní her. A nepouštět tě dál, nemůžeš si tam odevřít žádnej. No možná, že na Xboxu si můžeš odevřít nějaký dokument a psát nic, jak se nevím. Jak tam byla zpráva, že tady jde klávesnice k němu připojit. Jo, ve vanku. Takže to třeba půjde. Ale prostě konzole tě omezují pouze na hraní her, takže ty koupíš specifický hardware. Hodně drahý hardware. Jo. Relativně hodně drahý hardware teda. Jako ty lidi, když si koupují konzole, tak prostě jdou do toho, že to budou mít jenom kvůli hrám. Jenom kvůli hrám? No. No, ale v podstatě... Jako, takže ty na něm nemůžeš dělat vůbec nic jiného, takže ne? Když jsi dělat ještě něco jiného, tak si můžeš koupit další hardware. Tam můžeš tam sledovat televizi. No jo, to jsou dvě věci. Hrozně propagovaný, já bych dneska koukal na televizi. Právě, jenže, no tak ne, tak třeba, já myslím, že oni tam hodně to propagovali na tom Super Bowlu v Americe, že jo, třeba když budou dávat, takže ti tam rovnou k tomu budou tak... nabíhat nějaký další informace, že jo. Že když budou prostě to ale v Americe, že jo, informace v Americe. U nás jako samozřejmě v Evropě si myslím, pochybuju, že když bude hrát tamhle Liberec z Plzní, ne. Tam budeš mít nějaký dodatečný informace, ne, OK. Já se jako celkem myslím, že jako Česká republika bude ohledně těch funkcí asi dost očesaná. No já si myslím, že větší. Všichni kromě Ameriky, třeba Británie by se mohla dočkat, třeba Francie by se teoreticky mohla, to je taková větší, nevím, už pak jako třeba do Ruska to taky, a Čína by to vlastně mohla mít Čína, ještě. Tam na to určitě budu čekat hodně. Já myslím, že všude kolem nás, i v Německu mi to bude fungovat, a dávno. No, jako my jsme většinou v těch posledních vlnách, no. Ale jako právě mě to samě překvapuje, že po těch konzolích furt takový boom. Když v podstatě to je jedno ze zařízení, který v podstatě ti nedovoluje dělat nic víc, než na co je určený. No a tak víš co třeba lidem, když... A přitom stačí, ten větší výkon nemají než ty počítače. Jako jo, ale víš co, tím lidem to třeba stačí, protože mají nějaký slabý notebook a na internet a na tohle. A pak když ti fakt, oni si řeknou, jo, chci pořádnou hru, tak mám konzole na tom hraju. Oni prostě třeba nevyužijí, jako, že ten. On ještě před jako nějakým velkým uznávením těch konzolí a než je ukázali, tak slibovali, že všechny next-gen hry tam pojedou v 1080p. A teď pomalu, jako neříkám, že všechny, ale většina, a hlavně na Xboxu, prostě budou běžet ten 720, což je dost málo na next-gen. Protože zjistil, že se to seká. A to, ty to nezvládá to... Xbox One, musí počkat na Xbox 2 s patchem. Ten jejíš profesor, ale to bude ten patch. On ten procesor napájí na desce, to vlastně nebude vyměnit. Odsudně se otevřeš Xbox One, tam mají komponenty počítač, to jo, vyměňuj v pohodě. Ty jo, to byl macharovina, ty jo. To ať udělaj konzoli, kde si můžeš jo, upgradeovat. Jo, ať udělaj vymakaný počítač. Stejně jak teď chce udělat Motorola ten mobil. No. Ty nech se vyměníš ty kostičky. Kostičku. Hard disk. Potřebuji mobilu 1 terabyte. A pojďte jsme odbočili od konzole. Ano. Ale třeba jednou mobily nahradí i konzole, že jo? Já se teda na to myslím, že budeš mít počítač, konzole a akorát ty baterie by musely taky kupředu, protože ty jsou a tak docela... on ty baterie jdou kupředu. No ale pomalinku, pomalinku. Ne, ono teď jde dopředu optimalizace procesoru. Ty procesory mají menší architektury, že jo? A pak hlavně musí být optimalizace systému. Oni se zastaví na nějakých 5 nanometrech by se měli zastavit, že jo? Ale ta spotřeba vlastně s každou tou generací čipů tak strašně klesá.
že pozor, no to jako, a pak že, ještě ale optimalizovat pozor, ten systém. U těch Haswellů oproti Vibrid zase stoupla, ale asi je to tím, že jsou tam výkonnější ty grafičky. Spotřeba u Haswellů klesla při stejným výkonu jako je iVibrid? Já myslím, že nebo jako v internetových obchodech mají teďka jako maximální výkon 83 W, myslím, a iVibrid měli 77. No tak to bude výkonnější ten procesor, myslím. Ale... Myslím, pojďme dál, teď se můžeme právě přijít. Ale prostě konzole jsou na prd a pojďme dál. Ne a právě okay. Tohle zařízení třeba teď, co bude následovat, by mohlo něco udělat. Ano, to by třeba mohlo, teoreticky. Já jsem teda ještě k tomu něco měl, ale už... No pak povídej, Avalo, povídej. Už nemá. Ne, mě prostě fascinovalo, že v Brazílii bude stát jako přes 40 tisíc PS4, přepoď to na naše. To ne. Slyšeli jste o tom? Ne. A tak to třeba nemůžeš jako přepočítávat na naše, obrovskou, že? Obrovskou dovozní daň a ještě taky obrovskou jako daň s nějakou státní. Takže z té ceny Sony prý připadne asi nějak cca 20%. Nevím. V Austrálii za mě, teda v Austrálii. V Austrálii mají australský dolar. Brazilský dolar. Ne, v Brazílii mají... Tam mají drogy. Protože v Brazílii mají, oni tam mají dvě, nemají, nemají tam ještě, nevím. Co jim zbylo. Pojď na další dobře. Téma, pojď no. Avalo. Tak Nvidia Shield a... A máme zde konzoly v mobilním zařízení. To není tak úplně pravda. No ale jak my jsme si o tom povídali, jako jsou na tom fakt pěkný. To přišlo hodně zajímavý teda. A je to zajímavý, jak to Nvidia propojuje s tím počítačem, že... No právě, ono v podstatě, no, vlastně ten výkon ono to je v podstatě, on to je v podstatě pak, no. Tenhle telefon s tímhle čipem, s Tegrou 3, takže na tom jdou no. Všechno Androidové hry, no, no, plus no. To zvládá prostě streamovat. V obrazovku. No ale potřebuješ ten počítač, aby měl to... Nvidia 650 a vyšší. No. Tak jako... Konečně vím už, jak to můžu streamovat, takže si musím koupit Shield a... No, to je zároveň to nahrávání, jak teď Nvidia uvedl ten Shadowplay, no. Jak jsem z toho byl tak nadšen, že to zpracoval to ale video, je to zajímavý, no, ten Nvidia Shield. Je to no. Asi, určitě to bude víc třeba kupovaný, nebo bude to lepší než PS Vita. No, ale my jsme to tady měli... Co říkáš? Víš, že tam jsou na to jako rozdílný hry, že tam je to spíš jako na ten Android. Ta Nvidia, ne? Shield. Nebo to není dělaný na Androida, to je spíš, to je Android v podstatě, to pohání, že jo? Můžeš na tom prostě hrát Android hry, ale podle mě to je dělaný, no. jak jsem ti říkal, že to je v podstatě dělaný na tom, hraješ na kompu a prostě no. Chceš odejít pryč a teď to prostě vezmeš si to, já jsem mu říkal, že jdu na záchod cítíš, takže si to vezmu s sebou a v podstatě to přepne na tu konzoli a můžeš podstatě pokračovat v hraní. A teď, jestli jsem to správně pochopil, to se omlouvám, bohužel jsem to správně nepochopil, tak by ten Shield měl možnost, že to prostě píchneš HDMIčkem do televize a on bude plně jak 720p streamovat do televize. Teď nově jakoby, s tím updatem. To neuměl od začátku. No já nevím, tam právě o tom mluvil jako o novince. Oni tam mluvili jako... Protože v jednom nejmenovaném pořadu ta tam měli. Já nevím, jestli to nebylo menší rozlišení. Oni totiž zatím říkají 720p a do budoucna možná až v další verzi až 1080. Že ta současná verze to asi nestíhá, nebo něco takového. Nevím. To je jedno, pojďme, máme toho ještě. Jseš unavenej. S tím, no řekni. Dobře, tak jak vlastně úplně jako poslední novinka, co se stalo ten týden, takže Steam má 65 milionů uživatelů, ale aktivní. Pojďme dál. No, Steam má 65 milionů uživatelů a teď během týdne... Kolik jich aktivní? Teď během týdne vypustil mimochodem taky Steam na Greenlightu za jeden den 100 her najednou. To, že bullshit jako prase mě přijde. Teď oni vypouští hrozně málo z toho. 100 na 100 za den vypustili naraz teď. Že v tom seznamu se v podstatě nejde vyznat. Jo. Já jsem o tom četl článek v Levelu, v časopisu, a tam psal, že tam byla nějaká česká hra a tam na to čekala hrozně dlouho, že to dělali, myslím, jen jednu nebo dvě za měsíc maximálně, že... A ani jako moc nekoukali na tu kvalitu, jak jsme se bavili o té jedné hře, která měla nedodělaný konec. Aha, to byl... To, to bylo taky určitě. Tývaro, tom, teď jsem to zapomněl, jak se to jmenovalo, ta hra. Ale vím, že... To nemají úplně ošefovaný, no, ideálně si myslím. Vydané 108 her. Nově teď. A právě, že hodně lidí si stěžuje na to, že v podstatě hodně her se tam dostalo, v podstatě, že tam je třeba hra, která je v hodně raný alfa verzi. V podstatě v té hře ještě nemůžeš nic dělat, ale prošla Greenlightem. Myslím, že se někde stala chyba.
Ne, prostě, nevím, mě teď stejně v obchodě na Steamu mě teď přijde, že se vydává strašně starý her, jako zpětně se vydává. Že tam s tím strašně žene, jo. A přijde mě, že, a třeba ten Greenlight, mně přijde, že dřív byla docela jako prestiž se tam jako s tou hrou dostat, nějakou indie hrou. A teď jako když oni udělají tohle, tak tam máš 100 her dlouhý seznam, takže v podstatě tebe, ty hry, které někdo uvidí, budou jen ty první, které mají v názvu číslo. A pak se rolujou rychle dolů, jako co je to poslední úplně dole. Ale prostě 100 her indie, který se tam teď nově dostalo, podle mě. Nikdo to nesmí zpracovat vůbec, to je takový ohromně seznam her, že jo. Vždyť jak dlouho čekali, nebo jak se snažili ten Game Dev Tycoon. No, tam dostal ten tam prosila hra, ta komunita hrozně prosila, a pak až jo, a teď najednou boom, to jim máte všechno. Ale my jak jsme se o té hře bavili, Dark Matter se jmenuje, Dark Matter. Ale já teda nevím, jestli byla na Greenlightu, možná vyšla na Greenlightu. Ne, ta právě nebyla na Greenlightu, to se právě hodně lidí diví, že se to tam dostalo přes vydavatele v podstatě. Že to vydal vydavatel, jako tam, že to pustil tu hru do toho, no, takže... Prostě i takové věci se dějí dneska na internetu. Ale pojďme dál. A ještě to je k těm uživatelům, takže oproti minulému roku je to obrat 30%, a že nejspíš prý za to můžou jako vylepšený služby Steamu a hlavně častý výprodeje. Ano, výprodeje jsou nejlepší. Takže tak. No nejlepší a teď bychom teda asi v rychlovce projeli takové hry nebo nějaký větší DLCčka, které vyšly. Mhm. Tady ten týden, takže jako první je Batman Arkham Origins a to za sebe můžu říct, že to je fakt super, i když není to tak, no ono, jak v čem, ale Arkham City je na tom co jsem trošku. Slyšel, tak si hodně lidi stěžují, že hra je zabagovaná v pozdější fázi. Je, a fakt hodně, hele, normálně jsem vylez na nějakou neviditelnou stěnu a oni tam pode mnou probíhali a střílili do mě, nemohli se trefit. A nebo třeba se mi zasekla ventilace, takže jsem nemohl udělat jednu misi z věží a takhle, no. No, takže to je docela, mně přijde teď v poslední době docela trend pěkný, že jako rychle tu hru vydáme, no, oni ty bugy tam budou, oni to přežijou, my to za pár měsíců opravíme, no, nevím. To mě jako překvapuje, že ještě jako žádný update nebyl, doufám, že teda bude, že se na to nevyprdí. Protože přece ty testři tu hru musí hrát a musí to vidět, takovýhle, jako ty bugy. A víš co, mě to hlavně kvůli tomu štve, že kvůli těm bugům já to nemůžu dohrát úplně celý. To je prostě. No, což prostě to je bullshit a je to chyba vývojářů. Takže zlatý malý studia, který si na tom fakt dávají záležet. No. Já myslím, že by to dělalo Rocksteady, tak by si to asi nelajzlo. No. A přece tady to jsou takový. To je vlastně úplně jako nový vývojářský tým, který ještě nemá za sebou žádnou hru. Ale oni si to můžou dovolit hlavně, že oni dělají Batmana, toho si koupí každý. Avala. A za dva měsíce se to vyšumí toho, že tam byly nějaký chyby, že se to muselo pečovat. Ale teď je to dobrá hra. Já ji nekritizuju, akorát že... Jo, že hraješ pořád. A tak já jsem taky hrál hry pořád, jsem si je nově koupil. Ne, ale to seš Morkla ty, ale jsem to jsem zahrál 60. Ale v podstatě ten Batman jakoby grafiku moc nevylepšuje, pokud mi vylepšuje soubojový mod, dá přidávat ten online a dává nový příběh. No, hrál jste jenom online? Jinak, jo, ten online je pek ničemu. Tam musíš čekat 10 minut, to nikdo nehraje, takže to úplně jako, to se nepovedlo. A ještě mě tam dost třeba občas štvalo ovládání, že třeba to není takový citlivý, a když třeba mačkáš na nějaký ty chrliče, jak se na ně jako připevňuješ a potom jako ze zhora na ně koukáš, na ty nepřátelé, potom je potichu odpravuješ, tak dost špatně se jako na to přichytává a jako prostě ono ti to říká někdy, že máš prostě mačkat F, ale když na to namíříš, tak někdy prostě, že to nejde, ti to ta hra říká, tak to je taky, ale to je spíš asi bug zase. Takže takhle, no tak já jsem řekl v rychlosti, tak jdem dál. Takže vyšel Battlefield 4, která podle recenzie kampaň, neříkám, že úplně bídná, je prej lepší než Battlefield 3, ale o tom už jsme se vlastně bavili, no. Bavili jsme se o Battlefield 4. Battlefield 4 vlastně taky v podstatě nevylepšuje nějak extrémně grafiku, běží na tom samém engineu, co předchozí díl, ne? I když oni říkají, že to je Frostbite 3, jako, ale jediný, myslím, že co se tam vylepšilo, je prej trochu fyzika, a ta destrukce je stejně skriptovaná, takže to se nevylepšilo, a hlavně systém počasí je prej předělali, ale myslím si, že kvůli tomu pojmenovat jako engine jako novou generaci, je docela trapný, nevím. Asi koukali na můj Game Dev Tycoon. Ne každý vylepšení byla nová verze engine. Jo. já jsem teda vždycky dělal, že jsem to nakoupil fakt hotel a jsem to bral do engineu. Takže EA asi ode mě opisuje. Přestaň to hrát, ať už se zpamatuju. Já se omlouvám. A jak teda multiplayer, tak...
Tak klasika. Hlavně ale slibovali EA, slibovalo prostě u toho Battlefieldu 4, že udělají kampaň úplně od podlahy, že začnou, až to bude super a víc CS se tam bude. A že ten člověk prostě, který má rád ten kampaň, si to naprosto užije, no. Tak vyhodil tisícovku za 5 hodin, no. Díky. Tyjo, za 5 hodin, jenom to nakonec zrušil. To je jedno. Ale jako ten multiplayer je určitě dobrý. Ale jo, a oproti Battlefield 3 ještě zrušili kooperativní režim. Že prej ten není třeba. A to mi přišlo zrovna docela zábavný. To bych si zrovna zahrál, jako to uhrbit těch chci. Ne, není to třeba, prostě. Jako, není to třeba. Ale bavilo mě to více kampaň, ten koop. Pojďme dál. Tak, vyšla první část kampaně na Armu 3. Včera už jsem to tady v noci drtil. A musím říct, že jako... je to dobrý, a myslím si, že zase... Ale bez nejlepší. Nějakou... No tak je to úplně nic jiného. No Batmana už bejlo, myslím, že... Já stejně, ty jsi se určitě po tajmu koupil. A ty víš, jak je to dobrý, tak proto mě furt s tím. Přesně, teď jsi mě odhalil. No a takže ta první část jako se týká čeho v té Armě trojice? No, že je to vlastně takový začátek, to kdy jo. Na ten ostrov Altis a Stratis vlastně jsou tam nějaký ty zbouřený jednotky a začne tam vlastně ta invaze. A spoiler! Arma... Dobře, ale tak jako britská arma na to není vůbec připravená, takže je tam jako dost vybijou, no a vlastně v té první kampani by mělo mít za úkol jako nějak prostě udělat nějakou ofenzivu a potom až v těch dalších prostě kampaních přežít. Jít proti ním. No. Jo, jmenuje se to Survive, takže přežít. No. A ty všechny DLCčka v tom budou jako navazovat na sebe? Že to bude pokračování, nebo to bude úplně prostě oddělený 3 kusy? Bude navazovat? Bude to pokračování. No. Ale jako je možné, že to bude jako tematicky možná trošku jinak šouplí, že prostě aby si měl už takovou představu, že už ty nepřátelé zase trochu víc kosíš ty, ne, že oni kosej tebe. Tak já si pamatuju, že Arma 3 byla vždycky jako dost hardkorová záležitost, takže nevím. Je. Já si pamatuju, že ve dvojce jsme hráli, že ve dvojce jsme hráli s kámošem multiplayer, takže jsme to hráli 5 hodin a podařilo se nám zabít asi jednoho člověka na tu domu. Ale to se mi jako hrozně líbí, že hodně, prostě oni furt vůbec nejdou za tím mainstreamem, prostě se dělají to, co chtějí. A tak jako to je dobře. Že prostě vůbec to nepolevili. Tak mám tady dal Assassin's Creed 4 Black Flag, který teda vyšel jenom na Xbox 360 a PS3. To je. Je dobrý. Na počítač vyjde, myslím, až 15. nebo 22. listopadu, teď se nejsem půjde. Další hra, která je stejná jako i předchůdce. Jo a jak vyjde na PC, tak vyjde i na Wii U. Wii U. Protože... Pokud vím, tak je a ten Assassin's Creed 4, když seš na zemi, tak je úplně v podstatě to kopie toho předchozího dílu, ale liší se tam jen ta námořní část. Hele, ale řekl bych, že to je takový volnější, ta trojka tě víc jako by vedla za ručičku, tady to mi přijde jako by zase trochu víc. Já jsem trojku nehrál. No, dělal jsi dobře, to mě úplně znechutilo celou tu sérii. Já jsem hrál jedničku s nadšením obrovským, dvojku s nadšením dost velkým, ten další, co pak byl taky s nadšením trochu menším, trojka byla tak odporná, že jsem to radši si ani nekoupil. Mně se teda líbilo jen dvojka Brotherhood, Revelation už mi přišlo chvíli divně, to nejce byl starý, tak to... Já jak se s tím dílem zase, že jsem se trochu ztrácet. No a jinak ten Condor je vůbec i v té trojce jako i nevýrazný, nelíbilo se mi to. A hlavně ono ta čtyřka nenavazuje vůbec žádným způsobem na ty předchozí díly, že? Pokud vím. No, dokonce tam jako co nejvíc vypustili i tu část té přítomnosti, i když teda, když chceš, tak tam můžeš být, ale myslím, že Desmond už tam nebude. Ale no, zároveň nechci což je prostě věc, na kterou jsem se vždycky nejvíc těšil, prostě. Mě zajímal ten příběh, že v té jedničce ve dvojce, tam to bylo zajímavý, ještě prostě ta interakce mezi tím přítomným, jak se prostě, no, nevím, nemůžu říct historii, jako prostě, jak se prostě přepínáš mezi těma dvouma těma. A oni to úplně odříznou, prostě. Ne, dělali jsme si s vás srandu těch pár let předtím, zničit nic, to v podstatě nebylo, a tak. No a Eddie říkal v minulém dílu, že tam jediná spojitost je, že to bude otec otce Connera, ten týpek za Kobe. Takže v podstatě jsme udělali hru, pak jsme si vzpomněli, že by to nějakou návaznost mít mohlo, tak jsme vypustili informaci do světa, že jako to bude, protože žádná podobnost k těch tam určitě nebude, že jo. Jo, bude, tam zatím všichni měli nějakou takže skopírovali tu jizvu z toho předchozího, dodali do textura. To je špatný tohle. Nevím, mám tak pro fanoušky Assassina. Já jsem taky byl fanoušek Assassina. A byl správně, že jo. Já jsem taky byl, už nejsem, no.
Tohle není, tohle se nemělo jmenovat Assassin, to se mělo jmenovat Black Creed Flag. Mě na to jako hrozně vadí, že oni už teďka říká, že už jako pracují na dalším dílu Ladový jasně, už třeba jako 2 roky, jo. Že prostě oni teďka furt každý rok to budou vydávat a budu s tím jako počítat. No to je špatný. Budu tím víc ještě otrávený. Každý 2 roky jo. To se nedá kupovat, mně přijde za chvíli. To se ani nedá pořádně, udělat ta hra. No, hlavně. Jsi říkal každý rok nebo každý 2 roky? Každý rok. Každý rok, no. To se nedá zaprvé kupovat, vymyslet nic novýho. Jako Call of Duty. Tak jako ten Assassin's Creed Brotherhood vyšel úplně na začátku roku 2011 a ještě v konci 2011 vyšel už ten Revelation, no. Takže myslím, že to byly 2 hry v jednom roce. Já vím, no, ale tam jakoby tam to nějak tak jako... Ale jako ještě... musím říct, že kvalitativně to nebyly špatné hry vůbec. Ne, to bylo poslední, co jsem hrál s Assassinem. A prostě... Tohle je špatný. Na to se člověk ani nemůže těšit, že jo? Člověk si vždycky to dohrál, říká si, ty vole, teď jsi zase za 2 roky. Teď tyhle za rok to tady mám moc, jo. Mě na tom nejvíc mrzelo, že to jde čím dál tím víc za mainstreamem. Že to už není takový... Jako ta jednička, ta myslím, že mainstreamová nebyla vůbec teda. Nebo vůbec, no. Ve spousta ohledech. No, tak asi přijdem dál na Sniper Elite Not Zombie Army. Hráli jste to někdo? Nevíte vůbec. Vím, co to je, nechápu tu hru. Je to bullshit. Ale je to bullshit. Já jsem si to koupil, tu jedničku. A jednička jako v singlu, je to nuda, když jsem teda v singlu taky sám dojel. Ale v kopu je to sranda. Jako... Ty jsi to hrál jedný, ne? Toho snipera? Ještě na GameCube? Ne, zhrál někdo jiný, úplně jinýho snipera. To byl Sniper Elite. A tohle není Sniper Elite. To je Sniper Elite. Ono tady to je jakoby derivát toho Fault Line. To jo? No. A já myslím, tak předpokládám, že to je to samý akorát se zombíkama. Já jsem to nehrál, ale... To jsi nehrál ty? No. Tak sorry. A je to vlastně skoro stejný jako ty Call of Duty zombíci, akorát prostě s tím, že oni ti furt jako rvou odstřelovačku. No. A je to z třetí osoby. Jak ti můžou rvat odstřelovačku, když si odstřelovač, tak se k tobě nemají přiblížit ani. No, teď prostě jako když ty máš třeba Springfield natahovací, tak nemáš moc šanci, když to hraješ sám, takže musíš mít M1 garant a prostě to tam masit, protože do samopalu máš prostě málo rámu. Sniper, když máš M1. Dobře. Dejme tomu. Jdeme na Warface. Jdeme dále, tohle nemá. No, Warface to je docela zajímavější, tyjo, na to se docela těším, dneska stáhnu. A je to vlastně free to play střílečka od Crytek, od ukrajinského Crytek. Já nevím, já mám ukrajinský hry rád. To jsem hrál v uzavřený betě. No a no, já jsem to hrál, tyjo, ty to hrál taky, běží. Proč jsem nedal vědět, tyjo. Já jsem to Matějovi streamoval. To byla taková jednodenní akce a to jsem zapnul na chvilku, protože to prostě on to pak další den už končil. Ale na to, že to je free to play hra, to má hodně pěknou grafiku. Jo jo, a líbí se mi to, hlavně je to takový jako dost optimalizovaný, že to je to hezký a nebere to skoro žádný výkon. Je zajímavý, běží to na CryEngineu teda, že jak tady byl. No jo, jo, to je právě jako, že to je na CryEngineu. No, a jak to může být free verovka, když to běží na CryEngineu? Teď CryEngine je placený. No ale tak ale... Licencovaný, ne placený, je licencovaný. Tak ale tak když to dělá sám Crytek, tak... Jo takhle, on to dělá sám oni, no. Aha, sorry, tak to jsem... Jo, akorát to dělá jiná pobočka, jakoby. Aha, no, tak okay. Jo, tak v tom případě jo. Musíte zaplatit za naši věc. Třeba si ty studé nemají rádi, že jo? Pokud teda vůbec netušíte, co to je, tak to tak nějak jako mixuje hratelnost všech možných... Šachy tam hraješ. ...multiplayerových titulů. Takže má to takový prvky kotka i trochu Battlefieldu a... No má to by něco jako Counter-Strike. No jo, Counter je tam taky dost tak znám. Nosíš kufřík. Ale jo. To zajímavé, je to pěkný, tam třeba když chceš vyskočit na nějakou vyšší budovu, tak musí přijít druhý hráč skrčit se a ty pak jakoby jo, na ně. A to je jako pěkný, to se mi líbí. Že tam musíš jakoby třeba spolupracovat takhle s tím týmem, to je pěkný. Ale tam ještě navíc kooperativní režim, že se dá dohromady, myslím, 4 hráče a jdou prostě proti umělé inteligenci, která čím dál tím těžší. Takže si myslím, jako, že na free to play, pokud to zase nějak jako neskazují model, tak to ještě, bude asi hodně. A jsou tam stejně ty mikrotransakce na zbraně a na to. No tak to je jasný, že z něčeho si žiju. Myslím, jo, ale tak. Aby to pak nebylo, že koupím si lepší zbraň a pak nemají ostatní šanci. Tak dokud to není pay to win vyloženě, tak
Což dneska věřit společnostem, jakože udělají freewareovku s mikroplatbama, že to nebude pay to win, je docela těžký, jako věřit, že to někdo fakt udělá. Jako musí brát v ohled, že to je z toho kritiku, ale není to nějak jako pokrytý EA, takže to je jeden plus. A že jako celkově Crytek jakoby o sobě vyhlašoval, že chce jít jako do budoucna cestou free to play. Tak snad to bude dobrý. No to no, už to říkáš. No a jako poslední úplně novinku a vlastně DLCčku, který vyšlo tady ten týden, je DLC pro Total War Rome 2 a je to Blood and Gore. Což vlastně do té hry přidá, že budete moc sekat hlavy, končetiny, bude tam spousta krve. Takže... A docela mě to zaujímalo, že mi to šlo pustit i na mém YouTube, kde nemám, že mi je 18. Tak koukám, že naše game section, našemu game sectionu je 18. Když to dopustí. A to neměl normálně hra, jo. Co? To už neměl normálně Rome to trvalo. Sekání hlav a tohle. Na první nebo já nevím, já jsem to nehrál. A to se ale platí to, za to DLCčko. 3 euro. Už. 3 eura, jo. Tak to je asi nejlevnější DLCčko, který jsem kdy viděl. A tak mohli ho nazdarma, tě to vlastně jenom, že povolej. Jako k čem to je, v menu povolej. Krev, ano. To je fakt, jo. Eura. To je takhle, takhle, jo. Prostě jako popisek tomu DLCčku, jste masochista, dejte nám 3 eura, užijte. No ale tak to... To mohli nechat doma v té hře, akorát kdo chce, tak si to vypne. No, to bylo všechno, co bylo v tom DLCčku, ten krátkej trailer, jako no. No, jako to je jasný. Opravdu. Takže animace vojáku jenom takhle a useknou ti hlavu. A takhle ještě. A nic jiného se sekat nebude. Ještě jenom, takhle a pak udělali oddělující se. Jako... Ale mě by to jako zajímalo, protože jako oni ty řežby, on samozřejmě kouká jako spíš ze zhora. Ale tak ono právě to... To ROM je dobrý, jak to mají to pěkně vypracovaný, když se zazumeš dolů, no. To... Jako kompeny. Ale prej, že jako rozumování je to dost náročný. Kompeny Vírus dvojky je úplně nádherný, že jo. No. A to ROM toto bude taky pěkný, jako je super. Já jsem to nehrál. Asi o kvalitě tady toho titulu nevím, no. Četl jsem spousta recenzí. Já jsem hrál ten starý, ten, jak byl první, ten, nebo první, nevím jestli byl první, ten ROM toto byl prostě jak byl. Ten starý, ten byl dobrý, ten mě bavil. No tak tím teda uzavírám novinky tohohle dílu. Hurá. A teď najdem... Tak jako myslím si, že jsme probrali všechno, co jsme chtěli. I to, co jsme nechtěli, jsme probrali. I to, co jsme nechtěli, jsme probrali určitě. Ne, my jsme chtěli všechno probrat. Jo, samozřejmě. Všechno bylo plánovaný, připravený, máme tady scénář, chceme to. Máme? Tak strašně detailní, že jako ty. No tak ještě jsme chtěli mluvit o těch číselných hodnoceních v recenzí. To jsme chtěli spíš mluvit jakoby o našem... O game celkově, ale to... Ale já bych to měl asi jako celkově něco, ale to nebude na dlouho. Dobře, takže řekni svoje, my k tomu pak navážím naše. Dobře, už jsem teda četl jeden článek, byl teda taky od konkurence, kterou nebudu jmenovat. Takovou my konkurence nemáme. Ale že prostě spousta lidí brečí, že prostě se... Prostě vidí číselné hodnocení a najednou se diví, proč ta jejich oblíbená hra má tolik málo. Ale jejich problém je, že oni si vůbec nepřečtou tu recenzi, a protože on přece v tom má ten recenzent trochu subjektivní názor, že nemůžeme mít všechno jen objektivní. A prostě má nějaký důvod, že k tomu dal tak malou známku. Jo? A třeba kdyby si tu chybu přečet, tak by ti třeba ani jako tobě nevadila, když tu hru máš rád. Jo? Ale zase nějaký člověk třeba, který mu ta chyba dost vadí a právě kvůli tomu má. No, ještě lidi kouknou na recenzi a hned kolečkem dolů, kolik to má. O, dobrý, to ani nebudu říct, dobrý. Právě, no. Lidi nečtou, jsou líní prostě. Jsou líní. No, tak právě proto bych to zrušil. Ano. Ale zase o to, aby si to pak vůbec četli nebo koukal. Když tam je číselný hodnocení. A proto náš pořad je inovativní. Inovativní, asi přemýšlíme o tom, jak dlouho. A kdy byl 4Games Avalon? 12. října. 12. Takže o tom přemýšlíme od 10. října, já o tom přemýšlím, že náš pořad Game Section, náš herní pořad Game Section skončí s číselným hodnocením recenzí, budete tam v podstatě mít jenom plusy a minusy.
Který si myslím, že stačí. Který si myslíme, že stačí a zároveň asi zatím jsme nějak dohodnutý s Avalangou, který je zatím jenom, že recenzent v podstatě tu hru nějak shrne nakonec, jakoby. Řekne no, svůj vlastní ať názor. Si, no, ať si udělá pak o tom každý svůj. Přesně tak, a názor si můžete udělat svůj, jo. Když budete chtít to ohromně ne... Protože stejně se můžete kouknout na Metacritic na Steamu, no, v podstatě, že budete chtít nějaký číslo prostě vidět. Jestli chcete číslo, koukněte se na Metacritic. Přesně tak. Je tam s průměrou všechny. To se s průměrou úplně všechno, co kdo tomu, někdo tomu dal čtyřku, někdo desítku, se s průměrou na osmičku a myslím, máte v podstatě ohromně určitě jako nějaký číslo dostanete. Toho prostě. Balancu jsou jste naprostá kravina, když nejlepší recenze má 100% a nejhorší 20%. No. A pak s tou udělají průměr, jako to vůbec. To je blbost prostě, jako to průměruješ názor lidí prostě. Což je blbost, jo. Takže proto my budeme dělat spíš jakoby prostě názory na ty hry jakoby z pohledu recenzenta, no. Takže tak. Takže tak, no. Myslím si, že to je... Ještě... To jsme chtěli tu druhou věc, sakra. Video? Ne. Videa, ano, videa. Video. Takže vy se teď koukáte v pondělí. Pondělí se koukáte, je datum, které hned najdu, je datum 4.11. Pokud jste to dokoukali, tento Game Monday, taky až sem. Taky 5. Tak. Pokud jste to dokoukali až sem, máme pro vás prostě exkluzivní tady pod stolem skovanou Xbox One, zlatý. Tady kolik lidí bude v komentářích Xbox One, víš co? Zlatý to poznáme, kolik lidí se možná dokoukalo. Já si myslím, že tady ten projekt je jako docela zajímavý, nechci nějak jako samochválu, ale prostě, že to tak nějak jako shrne celý ten týden v kostce a určitě ale, jestli budeme nějaký připomínky, napište. Jo, určitě. My jsme to zároveň, nebo já jsem to hlavně udělal taky kvůli tomu, jelikož náš pořad, když má v sobě hosta, tak ty časy toho pořadu by narůstaly s novinkama ještě ke 2 hodinám v podstatě už. Teď s novým hostem, kterýho jste mohli vidět včera. Tak to mělo 1:33 v podstatě a to jsme vypustili novinky v podstatě. Takže to je jeden z důvodů a myslím si, že tohle si můžete v podstatě pustit, když vás samozřejmě budeme zajímat naše názory a takhle, tak si to v podstatě můžete pustit. Aha, bez toho videa samotného, jen jako v pozadí si to můžete pustit a poslouchat vlastně. Jo, a třeba vás zrovna budeme bavit. Já si ještě myslím, že to je taková jako menší náhrada za web, protože ten dost stagnuje a tady to je takový, že vlastně co my tady říkáme, by se tam mělo vlastně objevit. No, my máme trošku problémy, prostě na rovinu říkáme, máme problém. Hledáme redaktory, ano. Hledáme právě tebe. Ano, a tebe taky. Pokud máš jedničku z češtiny. A tvoji přítelkyni, ta taky něco může napsat občas. Třeba si líbě simici, že? A hlavně můžete psát třeba přes ten celý týden do komentářů nějaký tipy. Ano, určitě. Protože my třeba nenajdeme všechno, že jo? Nebo my se snažíme se, ale třeba vy naleznete něco takového malého, co se dá lehce přelídnout. Můžete nám dát nějaký jakoby návrhy na témata, o jakých se budeme bavit, protože dneska jsme to asi docela natahovali tím, jak jsme se bavili obecně o těch konzolích a všem. Takže příště předpokládám, že snad ještě zakomponujeme do toho pořadu nějaký téma, o kterém se budeme chvíli bavit. No. Takže určitě návrhy na takový téma by byly super. Určitě. A jinak, co jsme chtěli pokračovat, takže v pondělí od teď bude exkluzivně podcast vycházet. Od úterý do pátku budou série, na které jste zvyklí. I na který nejste zvyklí, takže... A budou pojaty trošku nově. Cože budou? Budou videa pojaty trošku nově. Ano, asi opouštíme od let's playů. Drobek, budeme dělat. Budou to game section play. Ano, já jsem chtěl říkat, že to bylo quick play, já jsem to chtěl nazvat. Jako víc, ale jako. Proč ne, že potřeba gameplayu a let's playu je prostě dost. A hlavně ty let's play dají strašně, když to natáčí na kanál jeden člověk, tak to je na tom kanále, jsou prostě jen vydal jednoho člověka a let's play se tam prostě on natáčí na let's play, jenže na naše kanál natáčí no, 3 lidi, plus já někdy, plus Avala teď nově bude natáčet, ale ten bude spíš teda nějaký
Další věc. Hlavně nám pak připadá, že to má hrozně moc dílů, že to je nudný. Přesně tak. Takže my chceme to... asi zhruba budeme omezovat na nějakých 5 dílů maximálně na hru. 5 dílů maximálně. Pouze kdyby vás opravdu něco extrémně bavilo, anebo byla extrémní novinka, která vás logicky bude asi zřejmě bavit, tak vydáme víc takových dílů. Tak záleží, kdo to bude komentovat. Takže po týdnu plným podcastu jednoho a videí uvidíte. Sobota tady byla volná a v sobotu jinak nově uvidíte exkluzivní videa z nových her. Pokud teda samozřejmě, pokud to video se nerozhodne vydat přímo třeba v den, kdy ta hra vyšla, tak necháme exkluzivní videa, jako jste teď mohli vidět od Avala z Batmana. Pak myslím, že tam je třeba NBA připravený na nějakou sobotu. To ještě nevíme. A bude Call of Duty Ghost Multiplayer. A bude Call of Duty Ghost. A to bude hnedka jako to, den. To bude toho 6. nebo kdy to má být, jo. To dáme hned ten den, ale jinak prostě v sobotu vynecháme speciálně pro nové hry, prostě, které vyšly v nějakým posledních 14, jednom týdnu. Záleží na tom, co bude vycházet. Neděle je jedno za 14 dní pořád. A jsme znova u pondělí. A to jsme nezmínili, že tenhle podcast bude otravovat každý pondělí. Teda budeme doufat, že bude otravovat každý pondělí. Však to Avalon já sám. Aby jsme třeba nevydali Game Monday v úterý nebo v středu. Proč ne? A proč ne? Tak jako takhle, teoreticky, jako to nám taky dejte nám, budeme ohromně rádi za zpětnou vazbu. Řekněte nám, kdybyste to chtěli vidět live, tenhle díl. Jde to zařídit naprosto bez problému, jo? Takže kdybyste tenhle díl chtěli vidět live, my pak teda ten záznam bychom hodili pak na YouTube, ale natáčíme v pátek. To můžeme přiznat rovnou, prostě natáčíme, natáčíme, kdy máme čas, takže myslím si, že nejčastěji se bude natáčet. Pátek nebo víkend někdy, no. Čtvrtek, pátek, sobota se bude nejčastěji asi natáčet v těch hodině. Sobota není úplně ideální, to se budeme válet kocově na Madovo. Ty se budeš válet. No, tak nejde. Ale odbočujeme zase do jiných vod. Odbočujeme do jiných vod, já myslím, že jsme... Já bych radši už to ukončil ten Game Monday, prosím vás, teď už je to dlouho, že to bude mít hodinu a tři čtvrtě. Hodinu a tři čtvrtě? Ještě než, mám 3 minuty do toho tři čtvrtě. No tak už to Avalo ukončí. Takže no, asi jo. No dobře, tak se asi mějte, asi teda, asi určitě. Budeme rádi za lajky, za komentáře, jak jsme určitě řekli. Koukněte na náš web. Facebook. A palec hore. Palec hore, lajky, všechno. Jestli se vám to teda jako ultra třeba nelíbilo, tak klidně dejte i dolů. No ale určitě napište objektivní komentář. Nebo prostě, pokud se vám to líbilo, palec nahoru. Pokud se vám to nelíbilo, palec nahoru. Je to jasný. Ale fakt jako, jestli se vám to nelíbí, tak napište proč. Napište nám proč a co chcete, aby jsme změnili. My to ohromně rádi změníme. Nepřekvapilo mi, kdyby první komentář bylo kratší. Na YouTube si to můžeš pauznout, není to televize, že to nemůžeš si pustit později. Jo, hejtře, pauzni si to. Jo, a pust si to zítra. Hlavně si myslím, nebo... No, tady to bude takový složitější, že to možná bude rozkousk na ty časy, že jo. Časová osu budeme dělat. Časová osu. Bude tam teda hodně to. Bude tam hodně časových os. Jestli teda neuděláme časový os. Já se ty časový osy klidně chytnu, hele. Vyřešeno. Tak je to Avalův pořád. Je to Avalův pořád. Jo, my tady nemusíme být každý týden, my se tady třeba budeme měnit za někoho jiného. Já se budu s Avalem snažit, abych tam s ním byl, protože on je taky ještě neskušená hvězda. Jako asi standardní sestava by se teoreticky byli my, ale občas prostě někomu se to, někomu to nevíde. Ale ještě rejpat do Batmana, kamaráde. Tak skončil. Nevypne, my to nahráváme tady. My jsme šéfové, my můžeme rejpat. Buďme rádi, že máme Avalu. Děkujeme za shlídnutí, doufám, že se vám teda líbilo. Určitě nám dejte nějaký komentář, palec nahoru, odběr a u dalšího Game Monday se s vámi loučí. A ještě musím poslat jedno poděkování Segre, že mi půjčila notebook a vydržela to. Děkuji. Děkujeme, Segre. To byla podmínka asi. Příště už tam za ním určitě je schovaná s nožima. Takže takhle. Tak se mějte. Ahoj! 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 Ahoj!